děkuji moc krát. Zdravím vás všechny, které jsem viděl už ráno znovu. A i vy, kteří jste tady přijali jenom na tenhle seminář, tak vás si pozdravím taky speciálně. nevím, prostě si všichni se tady co nejvíc dozadu, já jsem tady jako takový osamocený, tak já si to trošku přitá, přidánu k vám. Vždyť tak to je, když nechce hora Mohamed k hoře, tak do hora k Mohamedovi, nebo jak se to říká. Tak, Děkuji ještě jednou uh, za pozvání. Uh, je, je to seminář, já se tady sednu na semináři, jestli vám to nevadí. Uh, ať to máme takový trošku víc povídací, není to úplně kázání, nepotřebujete, abych tady skákal jako motiva motivace, že to jsme měli ráno. Takže to nepotřebujeme, a uh, máme před sebou fakt důležitý téma které je ale velice náročné. Já děkuji Arturovi, nevím, jestli to byl ty, kdo to vybral, to téma, myslím si, že ano, za to, že si mě pozval na tohle téma a s jasným cílem, že cokoliv řeknu, se vám nebude líbit, tak to svedete na to, že jsem host, který už je pryč a už se znovu nevrátí. A to je dobře, na některé tématy je dobré pozvat hosty, protože když s těma nesouhlasíte, tak už je nikdy nemusíte pozvat. To je výborná věc. Je to ale téma, které je velice důležité, protože, myslím, že to říkal ráno na tom oznámení, je to pro spoustu lidí velká překážka. Pro spoustu ateistů v dnešní době otázka násilí nebo jak přistupujeme v různým veršům Bibli, které jsou násilné povahy, je velký problém, proč ti lidé třeba odmítají, odmítají víru. Takže je to téma, které je pro nás důležité, protože, je těch, protože těch míst Bibli, které mluví na tohle téma, je extrémně mnoho a uh, my se jim opravdu úspěšně vyhýbáme v církvi. Málo kdy o nich mluvíme a pokud ano, tak nevíme, o čem přesně máme mluvit, když mluvíme uh, nějaké násilné příběhy. My jsme třeba v momentu dělali před nějakou dobou sérii o králu Davidovi, který je plný násilí. A já jsem tu sérii nazval, uh, nazval uh, Tajný život ikonického krále Izraele. Uh, a vlastně jsem ho vůbec nevyličil v pozitivních barvách. Což spoustu lidí překvapilo, protože když se mluví o Davidovi v našich kruzích, tak je to vždycky ten hrdina. Ale on to vlastně moc hrdina není. A to není jako, že, že tím říkáme, že to je špatně protože z jeho příběhu se máme mnoho, co se můžeme naučit, ale zároveň si nemusíme idealizovat příběhy, které jsou v Bibli, protože ty příběhy jsou napsané určitým uh, stylem z konkrétního důvodu. A jestliže bibliští autoři si nedělají iluze o, o postavách, o kterých píšou, tak není důvod, aby my jsme si je nějakým způsobem vykresovali v lepší barvá, než uh, je popisují bibliští autoři. Možná začnu takovým krátkým příběhem. Jednou jsem v Keni se bavil s americkým misionářem, který tam pracuje a dostali jsme se, většina amerických misionářů jsou víc takový pravičáci, že jo, jako to teď nebudeme rozebírat, co to všechno znamená, ale, ale bavili jsme se nějak to o politice a dostali jsme se na téma trestu smrti. A já jsem mu řekl, že jsem opravdu šťastný, že v naší zemi trest smrti byl zrušený, že není trest smrti. A, uh, a že, že mi přijde jako opravdu smutné, že v jeho zemi trest smrti pořád, jako ve spoustě států, ne ve všech, ale ve spoustě amerických států, je praktikovaný velice často. A on mi říkal na to, ale to je v Bibli. <laughs> v Bibli je prostě trest smrti, že jo? Je tam jednoznačný trest smrti, takže ty jako křesťan nemůžeš mít problém s trestem smrti, protože to je v Bibli. A já jsem mu říkal, no počkej, jako jestli toho je tvůj argument o trestu smrti, tak. Uh, Neměl by, neměl by, tvůj postoj k trestu smrti být především informován Kristem, víc než Biblií? A on říkal, co tím myslíš? A já jsem mu říkal, no myslím tímto, že Ježíš se o trestu smrti moc nevyjadřuje ve svých kázáních. Ale je jeden konkrétní příběh, který všichni v evangelu milujeme, kdy se jedná o té smrti a to byla ta žena chycená při cizovoství. Všichni ten příběh milujeme, protože to je krásný příběh o odpuštění a o nápravě a o nějakém prostě jakoby o milosti ve své podstatě. A já jsem mu říkal, ale když na ten příběh podíváš, tak je to jednoznačný. Ježíš neřekl, Ježíš nezrušil trest smrti v tom okamžiku, kdy, kdy, tu ženu přivedli. A tu ženu přivedli správně. Samozřejmě tam je velká linka příběhu, že nepřivedli toho muže, se kterým ona měla poměr, on by si zasloužil trest smrti taky. To je jako vedlejší část toho, o čem můžeme mluvit v tom příběhu, proč toho díl na tu ženu, ne na toho muže. Ale oka, ta žena stále podle zákona si zasloužila trest smrti. Skutečně to její provnění bylo provnění, které mělo zasloužit trest smrti podle židovského zákona. Ale Ježíš, i když neřekl, ruším tento zákon, což by vznikla z toho revoluce v tom okamžiku, tak Ježíš vlastně učinil ten zákon nemožný splnit. Postavil tu laťku do takové roviny, že ten trest smrti může vykonat pouze někdo, kdo sám nikdy nezřešil. Tím sice ho de jure nezrušil, ale de facto ho učinil nemožným vykonat. A to je to, proč první křesťané, když četli tenhle ten příběh v Evangeliu, tak si uvědomili, že nemůžou podporovat trest smrti, protože Ježíš ho zrušil de facto. Stejným, stejným duchu, když uh, uh, je tam ten příběh, kdy uh, uh, Ježíš nechá Petra, aby se ozbrojil při jeho zatčení v Getsemanské zahradě a tam evangelisté přímo jasně říkají, proč se Ježíš nechal ozbrojit. Aby byl započten mezi zločince, to tam je přímo napsáno v Biblii, tam to je jednoznačný důvod, uh, tak když pak Petr vytáhne ten meč a použije ho k obraně Ježíše a Ježíš ho zastaví a už toho, toho suhu, kterému Petr utkne ucho, takže řekne Petrovi, zaštrč si svůj meč zpátky do pochvy a církevní otcové píšou v těch prvních generacích křesťanů, že Ježíš tímto veršem nebo tímto pokynem Petrovi efektivně odzbrojil každého křesťana, že, že i když neřekl, Ježíš, neřekl, nikdy nesmíte mít meč v ruce, tím, že Ježíš Petrovi řekl, zaštr ten meč do pochvy, odzbrojilo tím efektivně křesťany od používání meče. Proto první křesťané byli pacifističní, nikdy nepoužívali meč ke své obraně. A k tomu se možná ještě dostaneme, uvidíme, jak na tom budeme s časem, ale tenhle ten příběh, ten malý příklad toho misionáře, a když jsem to misionáři řekl, tak on řekl, na tím jsem nikdy takhle nepřemýšlel, ale dává to smysl. Pokud, pokud mluvíme o něčem tak zásadním, jako je trest smrti, tak přece nemůžeme jinak, než být informováni krestem. protože nikdo, žádný křesťan se neřídí podle zákona, kdo si zaslouží trest smrti. Jak to vím? Protože se tady naživu. Podle židovského zákona každé zobivé rebelující dítě by mělo být ukamenováno k smrti. A myslím, že někteří z vás by tady dneska neseděli, kdyby se vaši rodiče chovali podle židovského zákona. A teďhle jenom přijet nějaký kámen. <laughs> jo, takže si rozumíme. Je to prostě otázka, kdy, kdy se musíme nechat informovat něčím jiným, než jenom Biblií. A to je začátek celého dnešního semináře, protože to téma je velice obsáhlé. Násilné obrazy Boha. Nevím, my tam jsem zrovna mi u nás. to Násilné obrazy Boha je velké téma, které nevyřešíme za hodinový seminář. Jo? To prostě není možný. A jak už jsme slyšeli, nemáme na to všichni stejný názor. A já vám řeknu několik alternativ dneska, které můžeme k tomu zaujmout. A ty, myslím, že možná najdeme zástupce každé alternativy i mezi námi tady. Ale než se dostaneme k samotnému násilí, musíme začít tím, že si řekneme něco o Bibli a jak přistupujeme k Bibli. Protože bez, bez, toho, abychom měli jasno, jak přistupujeme k Bibli, nemůžeme vyřešit otázku různých komplikovaných textů, které v Bibli najdeme. Hodně lidí si myslí, že Bible je základem křesťanské víry, že na tom stojí naše víra a pada naše víra. A já chápu, jak to vzniklo, proč se to říká a co tím lidé myslí, chápu to, ale není to pravda. Bible není základem křesťanské víry. A Bible je plodem křesťanské víry. To je, to je důležité rozlišení. A není proto, ne, křesťanství tady není proto, že máme Bibli, ale Bibli tady máme proto, že máme křesťanství. Uh, já si hluboce vážím, byl jsem přesvědčen, že je to živý dokument, který proměňuje lidské životy, ale není to základem naší víry. My někdy mluvíme, že, uh, že křesťané jsou spolu židy a musíme lidé knihy. Slyšeli jste někdy tam výraz, my jsme lidé knihy. My nejsme lidé knihy, prosím vás, přátelé, nikdy to nepoužívejte o sobě, protože za to není pravda a za druhé to vymysleli musimové. Tohle byla jejich charakterizace křesťanů a židů, kdy chtěli říct, že i křesťané a židé, stejně jako oni, jsou lidé knihy, ale Korán je nadřazený, protože je poslední. My nejsme lidé knihy, my jsme lidé ducha. Duch je nad literou, my jsme lidé ducha. A knihu, kterou máme, oživuje Duch Svatý. My nejsme lidé knihy, my jsme lidé ducha. Duch je to, co muslimové nemají, duch je to, co máme my, a my jsme lidé ducha. Takže já si vážím Bible, ale zároveň potřebujeme pochopit, že Ježíš mluví o tom, že on je cílem celé víry a že u něho nacházíme, u něho, u něho jako osoby, nacházíme věčný život. Ježíš to říká v Evangeliu Jana v páté kapitole, říká, sám o mě poslal, mě vydá svědectví, vy jste ale nikdy neslyšeli jeho hlas a neviděli jeho tvář. Což je mimochodem, Taky silný výrok. On říká, náboženským vůdcům vy vlastně vůbec nevíte, o kom mluvíte. Vy ho neznáte. Jeho slovo vás nezůstává, neboť nevěříte tomu, koho on poslal. Zkoumáte písma, nebo se domníváte, že v nich máte věčný život a ta svědčí o mně. Nechcete ale ke mně přijít, abyste měli život. Jenom se Ježíš jim tady říká, vy zkoumáte písma a myslíte si, že v tom je ten život. Ale ten život není v tom písmu, ten život je ve mně. Protože je to všechno o něm a to uvidíme na dalších místech, kterým se dostaneme. Doufám, že na to bude mít čas. Takže on jim vlastně říká, vy ho neznáte, vy zkoumáte písma, ale nevíte, o kom mluvíte. Já jsem ten, koho vyhledáte a ho zkomáte a nejste schopni to vidět. Takže uh, samozřejmě pro, uh, pro první křesťany, pro Ježíšový učedníky, řekněme, pro Ježíšových učedníky, ne první křesťany, uh, bylo, uh, oni, tomu, oni to všechno slyší, co Ježíš říká o sobě, ale nerozumí tomu. Oni nechápou ty souvislosti, protože vyrostli v prostředí, kde očekávali, že mesiáš bude politicko-náboženská figura. Bude to vůdce, který vysvobodí národ z dalšího zajetí nebo z, z další poroby. A vnímají mesiáše prostě jako politicko-vojenské. A najednou mesiáš o kom věří, že Mesiáš Kristus umírá na kříži a pro ně to je naprostý šok a otřes, protože tak končí z falešní mesiášové. Končí smrtí a je konec. A v V novém zákoně máme pár příkladů takových falešně mesiášů, o kterých tam je řeč a v historii známe další. Ale o pár dní později ti sami lidé mají s Ježíšem uh, snídani na, na pláži a... Uh, z, Všechno se změní v jejich chápání, ale oni najednou poznají, že ten Ježíš, kterého viděli umírat na kříži, najednou je živý a všechno to prostě změnilo, uh, změnilo jejich chápání, jak přistupovat ke Kristu, ale také k písmu. A přesto, že jim Ježíš to všechno předpovídal, tak, uh, uh, tak oni tomu předtím nerozuměli v židům čteme, mnohokrát a mnoha způsoby mluvil když Bůh odsum skrze poroky, ale v těchto posledních dnech mluvil k nám skrze svého syna. On je jasem jeho slávy a vyjádřením jeho podstaty svým mocným slovem nese vše, co je dál. Což je jako nový způsob porozumění písmu, který Křesťané nebo židé před Kristem neměli, ale po Kristu najednou mi to začíná dávat smysl jinak. Jakože Ježíš je finální zjevení, zjevení Boha, že on je jasem Jeho slávy. Vemte si, jak je to, to je krásný výraz, že Ježíšovo stání proměnilo způsob, jak čteme a rozumíme písmu. Je jasem Jeho slávy. Mně se, mně se líbí, jak to, jak to jinými slovy popisuje Greg Boyd, tuhle On říká, že Ježíš je to, jak vypadá Bůh, když mu nestojí v cestě žádné mraky. Ježíš je prostě dokonalý obraz. Když vidíme Ježíše, to je přesně to, jak vypadá Bůh, když není v cestě žádný mrak něčeho jiného, kultury, očekávání, teologie nebo čehokoliv jiného. A proto vlastně křesťané změnili způsob, jak čtou Bibli a začali ho číst něčím, čemu říkáme kristotelické čtení. Kristotelické čtení, to slovo telos je řecké slovo a znamená to cílo. Kristotelické čtení je čtení, kdy Kristus je cílem veškerého čtení Bible. Je to trošku něco jiného než kristocentrické. Kristocentrické znamená, že hledáme Krista v centru každého příběhu. Ale kristotelické je, že cílem, ke kterému má nás všechny verše v písmu, nás mají dovést, je Kristus sám. A uh, Oni, pro ně Ježíšů příběh a jeho zmrtvý stání byl natolik šok, že museli se vypořádat s tím, kde ho přesně do toho příběhu zasadí. A, a sami v Novém zákoně citují písma starozákonní více jak 300krát, ale spoustě citacím, když čteme ty citace, jak je používají, jak je používají Ježíš i apoštolové, tak si když si vezmeme ty citace přímo ve starém zákoně, tak si musíme všimnout, že často citují nepřesně, upravují ten text a hlavně mají úplně jiný vývod, který se tam v tom originálním textu vůbec není. Jakoby, by najednou to vidí v jiném světle. Jakoby to chápou úplně jinak. Takže to krystocelické čtení odkazuje, že cílem našeho čtení písma je vždycky Ježíš. Cílem písma není poznat boží vůli, i když boží vůli poznáváme tím, že čteme písmo, ale navazat vztah se synem. Cílem není vědět, co máme dělat. Cílem je poznat toho, na kom záleží. To je jako velký rozdíl, co se týká čtení písma. Konec konců, Bůh je primárně vztahový. A třeba Ježíš říká v Matouši 11. kapitole, všechno je mi od otce dáno a nikdo nezná syna, jedině otec a otec nezná, nikdo jedině syn a ten, komu by ho syn chtěl zjevit. Taky silný výrok když Ježíš říká tyhle slova, zkuste se vžít do té situace. Ježíš říká, nikdo nezná otce, jenom syn. Co to znamená? To znamená, že on Ježíš tady říká, nikdo, včetně všech autorů, všech biblických knih, nezná otce, jenom syn. To je silný výrok, když se na tím tam myslíte. To, nedivte se, že, že posluchači Ježíše měli na hranici rouhání. Ježíš tady říká, že jenom on, ne nikdo, Mojžíš, všichni ti autoři Starého zákona, všichni porosy, nikdo z nich Boha nezná. Tím samozřejmě, my můžeme říct, to je trochu hyperbola, jo, ti lidé znají Boha nějakým způsobem. Vnímali Boha, jo, možíš vidí Boží záda, jo, slyší ten, ten jemný hlas, jo, je tam spousta momentů, kdy můžeme říct, jako Boha znali nějak. Ale ve srovnání s tím, jak Ježíš vidí Boha, nikdo Boha před Ježíšem nezná. Nikdo neví, jaký Bůh doopravdy je, což je docela důležité pro nás, když budeme mluvit o následných veršech, protože je otázka, co lidé slyší a co Bůh doopravdy říká. Co z nás vede k tomu, že potřebujeme skutečně pochopit, že Ježíš je pravý střed písma. Už jste slyšeli takový ten, ten výrok, že všechny, všechny cesty vedou do Říma. Znáte to? Je to od císaře Augusta, který v Římě nechal postavit takzvaný Zlatý milník. Ten stál na místě pomlceného středu Římské říše a všechny veřejné silnice z Římské říše se zbíhaly k tomu Zlatému milníku. Od toho je to hrčení, všechny cesty vedou do Říma. Ten Zlatý milník byl v podobě mramorového válce, aby pokryt bronzovými deskami, na níž byla vyryta jména hlavních měst římských provincie a jejich vzdálenost od Říma. A to byl Zlatý milník. A my musíme pochopit, že Kristus je náš zlatý milník ve vší víře a ve všem čtení Bible. Když říkáme, že se učíme číst Bibli kristotelicky, to znamená s vidinou cíle v Kristu, znamená, že všechny cesty písma vedou ke Kristu. A nemůžou vést jí nám. On je ten zlatý milník. Jak říká si Jezus, věřím v Boha stejně jako věřím v existenci slunce a nikoli proto, že ho vidím, ale protože díky němu vidím vše ostatní. On je ten střed, který osvěcuje úplně všechno. Veršů, které říkají o tom, že Ježíš je středem, že je tím obrazem, že všechno vnímáme, jo, že, jak třeba říká Pavo, že, a, že ať za zetmi zazáří světlo a že ten Bůh, který řekl, ať si zetmi zazáří světlo, ten zazářil v našich srdcích, aby nás osvítil poznáním Boží ve tváři Krista. To, že Ježíš jako je tváří Boha, je na mnoha místech, nemáme čas všechny místa projít, ale na mnoha místech v Novém zákoně jasně, jasně napsáno. Myslím, že nejasi silnější příklad, který na tohle téma, a už se to, to posuneme trochu dál, je ta slavná cesta učedníků do Emaus, jestli víte, o čem mluvím. Byli dva učedníci, my víme, že jeden se jmenoval Kolofáš, neznáme jméno toho druhého, spoustu vykladačů si myslí, že to byla jeho manželka. A tihle dva učedníci po Ježíšově ukřižování jdou do Emaus a Ježíš se k ním vlastně poslanec křištění připojí. Lukáš 24, téhož dne se vydali dva, do vesnice Emauzi, vzáleno 60 Honu, a povídali si o všem, co se stalo. Zatímco si povídal, to je jeden z mých nejbolnějších příběhů v Anglii. zatímco si povídal, a probírali to, Ježíš se k ním připo, a připojil se k ním. Něco však bránilo jejich očím, aby ho poznali. To je samo sebe zajímavé. Ježíš se jí zeptal, o čem si tak povídáte, že jste tak smutní? A dobrá otázka na začátek rozhovoru, Icebreaker, takže podobně jako později, že jo, třeba Sál, Pavel, dívali se a nic neviděli. Takže ten Kleofáš mu říká, no přece ten Ježíš, že jo, prostě nevíš, co se stalo v Jeruzalémě, ten Ježíš, jako byl to prorok mocný ve skutcích i před Bohem a před všem lidem, vrchní kněží a naši vůdce ho vydal, a byl odsouzen k smrti a nechal ho okřižovat. My jsme ale doufali, že to je ten, kdo má vysvobodit Izrael. Jo? My, věří, my jsme věřili, že to je ten mesiáš, ale je prostě fuk, je, je to prostě mrtvé a my nevíme, co s tím máme dělat. Je to už třetí den, co se to všechno stalo. A pak jako říká, ale také nás překvapují některé z našich žen, ale kdo by věřil že nám. že Ráno byli u hrobu a nenašli jeho tělo. Pak přišli a říkali, že dokonce měli vidění. Anděle jim přiříkali, říkali, že žije. Někteří z naší ke hrobu a naší všechno tak, jak to ženy vyprávěly, ale jeho neviděli. Prok mocný ve i před Bohem a vším lidem. Tak ho chápal jeho vlastní učednice a ještě neví, ještě neznají. A taky Ježíš jim to hned dává trošku sežrat. A já, já si myslím, že Ježíš tady jako v, v tomhle tom příběhu je takový jako velice hravý. Mně jako, my samozřejmě Bible nezachycuje Ježíšový emoce moc, Jako jak se tváří, jestli se směje nebo ne, ale u spoustu těch jako konkrétních příběhů asi si představuji jako takový potěuchý trochu výraz ve tváři. Jako, jo? a, a, já, a takové to překvapení. A Ježíš říká, jak jste nechápaví. <laughs> Ježíš říká, jak jste nechápaví. Jak je vám za těžko věřit všemu, co pověděli proroci? Co pak to všechno nemusel Mesiáš vytrpět, než vyjde do své slávy? A počíná je Možíšem a všemi proroky jim pak vykládal, co o něm bylo napsáno ve všech písmech. A zase jsme tady u kristotelického čtení. Ježíš ho sám provozuje. Ježíš říká, všechno, co je tam napsáno, směřuje ke mně. Vy to ještě nevíte, ale všechno, co tam bylo, směřuje ke mně. A najednou jim to začne dávat smysl. Jako Ježíš jim ukazuje ty konkrétní verše, konkrétní příběhy, konkrétní příklady a nějak všechno směřuje k němu. A Lukáš pokračuje a říká, v tom se jim odevřeli oči a poznal ho, ale on jim náhle zmizel. Tehdy jeden druhému řekl, co pak nám nehořelo srdce, když s námi mluvil a odevíral nám písma. A najednou mají ten, ten, moment, když jim to dojde, to dává smysl a Ježíš udělá, blum, zmizí. To, což je jako říkám, je to hravý. Ježíš prostě zmizí. Takže oni všeho nechají a otíkají zpátky do Jeruzaléma za ostatními učedníky a všechno jim to opřekod jeden přes druhého říkají, že všechno tam zažili, že Ježíš fakt žije a že, to dává všechno smysl. o čem to vůbec mluvíte, ti ostatní pravděpodobně říkají? Vůbec je to, je to jako všechno, co dává strašně rychle. A pardon, Zatímco o tom mluvili, stanou prostředních Ježíš. Pokoj vám nevím, jestli kdyby, jsme měli nějakou skupinku a vášivou diskuzi o tom, co se stalo, najednou se tady zjevil Ježíš řekl, uh, buďte v klidu, tak jestli bychom byli v klidu. Uh, ale uh, oni se taky hrozně vylekal, Ježíš je uklidnil, řekl, to jsem já, tady mám moje rány, šáhněte si a tak dál. A pak jim říká, právě o tom jsem mluvil, dokud jsem byl ještě s vámi. Musí se naplnit všechno, co o mě psáno v Mojišově zákoně v porocích a žámech, což je vlastně ve se podstatě celý starý zákon. Všechno se musí naplnit. Já jsem vám to všechno říkal, abyste to vůbec nechápali, protože jste četli Bibli jinak. Ale teď začnete číst jinak. A pak je tady ten verš. Tehdy jim otevřel mysl, aby porozuměli písmu. A to je silná implikace, že do toho momentu oni nechápou, o čem čtou. Oni neví, co čtou, protože oni tomu nerozumí. Protože oni si myslí, že písma jsou tam, kde je život. Oni si myslí, že písmo to je boží řeč k ním. A oni nechápou, že písmo ukazuje na Krista. Že Kristus je středem za tím milníkem úplně všeho. Tedy jim odevřel mysl, aby porozuměli písmu. A to změnilo navždy, jak první církev četla všechny ty starozákonní příběhy a principy a pravidla a zákony. Ježí, Kristus jim osvětil vše, stal se jejich cílem. A všechny ty příběhy, principy a příklady nás začaly dávat jiný smysl ve světle Ježíšová příběhu, ve světle jeho vyučování, jeho chování, jeho smrtí a jeho vzkříšení. A najednou se stává Bůh poznatelným a přístupným pro všechny ze všech různých národů novým způsobem. A najednou my dneska se podíváme zpětně. A uvědomujeme si to, co oni nemohli vědět, ale co díky Kristu ví. A to je, že, jak to říká Brian Zand, uh, jeden z mých obvinitelů, který bude v Česku uh, v září, doufám, že všichni na to přijedete, uh, on říká, Bůh je jako Ježíš, Bůh byl vždycky jako Ježíš, nikdy nebyla chvíle, kdyby Bůh nebyl jako Ježíš, nevěděli jsme to vždy, ale teď už to víme. A to je pro nás, když se bavíme o takhle zásadních tématech, extrémně důležitá věc. Bůh vždycky byl jako Ježíš. Ježíš je ten dokonalý obraz, skrze kterým filtrujeme všechno, co v Bibli čteme o čemkoliv. Protože on je to pravé, dokonalé světo. to zjevení, které nám bylo dáno. Možná ještě pomůžu takový malý příklad. Už slyšeli jste někdy o, o, o rosecké desce? Někdo? Rosecká deska? OK, pár lidí. Rosecká deska byla, byla deska, kterou našli v Egyptě při ústí Nilu v roce 1799 při Napoleonových válkách. A byla to zajímavá deska, protože nám pomohla přeuštit a porozumět hieroglyfům. Lidé, kteří se zajímali o egyptskou historii, tak si všímali, že v těch pyramidách a egyptských vykopávkách je spousta spisů hieroglyfy, ale neexistuje jako způsob, jak jim porozumět, co to znamená, proč jako co, ne, to nikdo přeložit do, do, našeho jazyka. takže pro ně, pro moderní egyptologi, bylo, bylo vlastně tajemství, co ta egyptská civilizace starověká tam psala a nebyl způsob, jak to zjistit. A rosecká deska byl úžasný nález, viděl jsem ji, viděl jsem ji v Britském muzeu, je to, je to prostě kus kamene, kde, kde, je, kde, jsou tři sloupce textu ve zhodných verzích. Dva jsou egyptské, jsou je to v hieroglyfech a v běžném písmu tehdejší doby a jedno je řecký překlad. A protože tehdy bylo v, v, v Egyptě úřední jazyk byla řečtina, Takže vlastně uh, ty věci znali řeštinu a najednou díky tomu, že měli stejný text v řečtině, myslím, že to byla kopština a hieroglyfy byli schopni dát smysl hieroglyfům a díky tomu byli pak schopni přečíst i spousta jiných hieroglyfů. Takže se ta rosecká deska stala vlastně základním způsobem, jak chápat tu starověkou civilizaci. A díky té rosecké desce odborníci nahlédli jasně do světa, který do té doby znali pouze Mohavě. A přesně to je Kristus pro nás. Bůh nám připadá nepochopitelný a nepoznatelný, ale on nám poslal na svět takovouhle podobnou desku, skrze kterou nahlédneme na chvíli do světa, kterého jsme znali jen Mohavě, a v náznacích do reality, která nás přesahuje a která je reálná. Bůh se rozhodl poslat na zem svého syna. Když se podíváme na syna, vidíme, jaký je Bůh. Díky synu dokážeme přeložit otce. A to je úžasná věc, protože my někdy věříme takovou zvláštní jakoby věc, že říkáme, uh, my rozumíme světu, ve kterém žijeme, ale nechápeme a nerozumíme někdo pánu, protože ho neznáme, je, je tajný. A používáme někdy takový ten starozákonní výrok, cesty páně uh, uh, jsou vyšší než naše a je, je nevyspytatelný a nevíme. Ale Kristus tohle změnil. Ve skutečnosti je to přesně naopak. My nechápeme náš svět, ve kterém žijeme. Neznáme všechny souvislosti světa, duchovní souvislosti, které jsou v pozadí toho světa, duchovní mocnosti. Tomu nerozumíme. A zvlášť v dnešní době ale dokážeme zcela dobře rozumět božímu charakteru, a to díky Kristu. Ten je roseckou deskou, který nám překládá to, co všechno čteme o Bohu, do toho, jaký Bůh doopravdy je. Když se podíváme na Krista, vidíme oce. Ježíš to sám říká učetníkům, když říká, ukáž nám oce, že jo? A On říká, Filipe, tak, tak dlouho jsem s vámi. Jo? Co, pak, co pak to jako nechápe, když se podíváš na mě, vidíš oce. já jsem... Já jsem ten obraz, já jsem otec. Když se podíváš na mě vidíš, jaký od Bůh otec dopravdy je. Tam není žádný rozdíl a není tam žádného stínu. Takže to je trochu úvod o Bibli A je to důležité, abychom si to řekli, protože když chceme přistupovat k těm složitým textům, musíme chápat, že všechny ty texty filtrujeme Ježíšovým příkladem, příběhem a tak dále, takže když je v rozporu. Uh, jako, jakýkoliv princip ve starém zákonu s tím, co Ježíš učí, tak Ježíš má prioritu. Uh, a je to důležité pro, pro naše chápání těch následných textů. Uh, pro křesťaní uh, samozřejmě násilné texty jsou, uh, jsou komplikací, protože nevíme, co s tím máme dělat. Uh, neexistuje moc jasných vodítek, které by nám řekly v církvi, když jsme vyrůstali. Jo? Jak je, Artur říkám, se snažíme těm veršům vyhnout. V církvi jsou místa, které nikdy ne, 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 nestudujeme v uh, uh, na zhromáždění. Neříkáme tak dneska, přátelé, budeme mít úžasné kázání o tom, jak páchat co ne, neefektivněji genocidu. Jo, tak asi kdybyste chodili do církve, kdyby takhle pastor začal svoje kázání, tak byste asi rychle hledali nějakou jinou církev, kam chodit, Možná někdo by řekl, konečně se dozvím. Ale myslím, že většina z nás by spíš upalovala pryč. Odpuzuje nás ta představa, že by jsme měli se v církvi učit Ježíšovo učení, jak páchat genocidu. A přesto by to je. Takže určitě musíme k tomu mít nějaký, nějaký názor. Lidé, kteří si dali ten čas a spočítali to, tak spočítali, že jen ve starém zákoně je celkem 1700 násilných pasáží, z toho 1100 pasáží, kde je Bůh násilný nebo násilí posvěcuje, nebo ho přímo přikazuje. To je docela dost. To je docela dost. Podle kalkulací Steve a se uh, uh, Bůh uh, jenom ve starém zákoně zabil konkrétně, pokud to vezmeme, že to tak přesně bylo, 2,5 milionu mrtvých jmenovitě, a nepočítáme tam takové ty bezejmenné, takže uh, potopá se doma a podobně, tak s ním aby to bylo zhruba desetkrát tolik. To je docela dost. Takže když někdo řekne, uh, musíme brát Bibli všechno, jak je tam napsaný, Bůh je takový, jako je přesně napopsaný Bibli, tak to znamená, že říkáš, OK, já věřím, že Bůh ve Starém zákoně za těch pár příběhů, které ve Starém zákoně máme, pozabil asi 25 milionů lidí. Amen, pojďme slavit Boha. Možná bychom mohli zpívat rovnou Allah Akbar, že jo? Uh, protože takové takhle, takhle si to, ale takhle se ne, nevěří, člověk podívá na nás a řekne, tyť, jako vy nevěříte vlastní knize? Jste lidé knihy? Tak, tak co? co? Co uděláte s těma všema, všema pasážema? Samozřejmě některé ty násilí, a je to menšina, jsou mezi lidmi, a tam řekneme, jo, tak lidi jsou prostě zlí, ale hodně těch, těch pasáží se týká násilí, které, aspoň podle autorů Bible, podnicuje Bůh nebo je schvaluje. A zároveň, máme s tím hluboký vnitřní problém, protože jak to jde dohromady s tou biblickou představou vykoupení, že Bůh promění svět do podoby, kde zlo, bolest, nemocí a smrt nejsou, jak to jde dohromady s tím, jak třeba Jakub říká, že všechno dobré a dokonalé je dar z hůry to Otce světa, v něž mě, není žádná změna a žádný proměnivý stín. Jestli tady Jakub říká, že v Bohu není žádný stín, jak chápeme všechny ty, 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 ty násilné texty, je to stín, anebo ho budeme obhajovat, že to vlastně stín není. To je dost jako těžká pozice, kterou, kterou máme, když se o, o těch, těch matech bavíme. Navíc ty, násil, ty násilné texty se netýkají jenom zabíjení. Kdyby se to týkalo jenom zabíjení, tak řekneme, dobře, tak ti lidé prostě byli tak zlí, že Bůh prostě si řekl, že planeta na tom bude líp, když tady nebudou. Jo, to by bylo jako sice slabý argument, ale pořád nějaký argument. Ale to není všechno, že jo. Jsou tam texty o znásilňování, rabování, unášení žen, nucené sňatky, Jsou tam ty verše o kamenování zobivých, tvrdohlavých a jiných dětí. Ne, že by rodiče neměli pokušení, ale myslím, že žádný křesťan se necítí, že to je verš, který by měl aplikovat. A doufám, doufám. A proto jsme vlastně najeli v církvi na takovou jakoby verzi, že ty příběhy dezinfikujeme, že vlastně jako je vyprávíme bez ten násilné podoby. A protože některé ty příběhy hrozně rádi vyučujeme děti, tak je, tak je to docela jako, jako, paradox, že třeba příběh o potopě není žádný hezký příběh o výhodní lodi se zvířátkama. Ale takhle to někdy se vypráví v dětském programu kde si kresí prostě loď, je tam, je tam spousta jako zvířatek, žirafa tam trčí krkem, jo, je tam duha jako nad tím, jako vypadá to všechno tak jako romanticky, veselé, pěkně. To je příběh o smrti, o, o, o masové smrti. Není žádný hezký příběh. Uh, my jsme, uh, viděli jste někdo ten film Noé, jak byl v, v kinech, uh, v se to nelíbilo, mně se to líbilo, ten film, uh, je tam spousta uh, takových, jakoby pro nás, řekněme, uh, Uh, provokativních uh, momentů v tom filmu, ale všechny mají svoje opodstatnění. Já jsem uh, o tom pak napsal blog, kde jsem ty jednotlivé věci vysvětoval, ale my jsme ten film promítli u nás na velikonoční bohoslužbě. A my jsme se rozhodli, že nebudeme mít na té velikonoční bohoslužbě, když byl ten film jako čerstvě v kinech, že nebudeme mít na, uh, žádný, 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 žádné chvály. Měli jsme jenom, já jsem uvedl ten film, ten příběh Noého, pak jsme pustili ten film, a já jsem, pak jsem přišel a dokončil jsem trochu, jakoby tu, o čem ten příběh no, je, v čem je odlišné od jiných příběhů o potopě, protože těch máme několik desítek z různých kultur. A, a rozpustil jsem zhromáždění. A lidé odcházeli ze zhromáždění v naprostém tichu. Zrození a, a, a pohrožení do sebe. Uh, po zbytek týdne činili pokání ze svých hříchů. <laughs> Fakt na své Nevěřící lidi mi říkali, jak, jak prostě... Jak, jak... lidi dělají svoji verzi pokání po tom, co, co, viděli ten film. A my jsme hned další neděli začínali sérii, která se jmenovala Tváře zla, která byla celá ozu, aby jsme to tematicky navázali. To není hezký příběh. Potopa je, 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 je hnusný příběh o smrti a, a není na tom vůbec nic hezkého. Ale přesto je to jeden z základních příběhů, který v Biblii je. Takže my musíme najít nějaký způsob, jak mluvit o těchto tématech. A samozřejmě je několik způsobů, jak můžeme o těchto tématech mluvit. Můžeme třeba na těch příbězích demonstrovat, proč je násilí zraňující. Můžeme použít ten text, abychom posoudili způsoby, jak reagovat na různé prvky násilí. Nebo můžeme rozvět soucit a pro oběti násilí, jo? Slyšel tam třeba kázání, kde ten, kde ten kazatel vyprávěl příběh o dobývání kanánů z pozice kanánců, kanánců jak prostě tam v Trhu prostě vraždit. Takže dá se to popsat jako, že, že to zvyšuje soucit pro oběti násilí. Můžeme mluvit o, o, o tom, jak, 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 jak by se mít povědomí o násilí a jeho prevence a, a tak dále. Je spousta různých způsobů, jak můžeme ty jednotlivé texty zachytit. Ale přestože křesťaní s těmi texty pracovali vždycky různě a neexistuje jeden názor, je potřeba si říct, jaké máme možnosti. Jako logické možnosti, když věříme, že Ježíš je zjevení Boha a Ježíš se chová nenásilně, Ježíš neubližuje lidem, Ježíš naopak jako činí třeba trest smrti nemožným vykonat. A jak můžeme vzít tenhle Ježíšův příklad a a zároveň ty texty v písmu, o kterém věříme, že byly inspirované Bohem, a jak říká Pavel, jsou pro naše poučení zapsané v písmu. Jak můžeme s tím míhle verší pracovat? Takže fakt je fakt jako pár možností, které můžeme, můžeme, mít. První možnost, kterou máme, a doufám, že k ní neskouzneme, ale je to první možnost, kterou máme, je uznat, že Bůh je násilný. Že Bůh je násilný, že skutečně násilím dosahuje svého a že násilí může posloužit k ultimativnímu dobru, i když se to protiřečí s Kristovým učením a jeho životem. Můžeme vzkušně říct, dobře, my věříme tomu, tak jak to je, Bůh je násilný. Tečka. Ale pak není důvod se vyhýbá všem těm násilným textům písmu, pak pojďme kázat o genocidách, pojďme kázat o znásilňování, pojďme kázat o vyvražďování, pojďme kázat o tom, jak Bůh bude zabíjet hříšníky. To je jedna alternativa, kterou máme. A pokud se proto rozhodneme, pokud Bůh používá násilí, pak Logický důsledek toho je, že začneme říkat, proč bychom my nemohli používat násilí pro dosahování svých cílů a toho, jak se v historii dělali. A mnohokrát Že že když Bůh prostě používá násilí, proč bych nemohl používat násilí i já? Proč, mi to, proč, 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 je, proč je zlé zabít někoho, kdo si to zaslouží? Důležitá otázka, ale je to logický výsledek. Druhá možnost, kterou máme, je hledat ospravedlnění, proč Bůh musel použít násilí, i když takový není. Jo, to je názor, který říká, hele, Bůh není násilný, Bůh je proti násilí, ale hod někdy ho k tomu jde dohnali. Jo, to je, to je, prostě, hodně apologetu má tento přístup. Vlastně se snaží obhájit Boha a jeho potřebu násilného řešení. A často to používá při těch příbězích o dobývání kanánu. Že vlastně Bůh, Bohu nic jiného nezbývalo, že ti lidé byli tak zkažení a tak zví, že Bůh musel prostě jako je vyhubit. Že, mu, že, že vlastně Bůh nechtěl, že to bylo proti jako jeho přesvědčení, ale musel to udělat. A, ale výsledek tady tohohle přístupu jsou, je celý institut spravedlivé války. A to, že pak a, později Augustín vymyslí, a, že existuje něco jako spravedlivá válka, že válka je za určitých okolností ospravedlněná, pokud se jakoby, bráníš nebo pokud potřebuješ se vypořádat s někým, kdo je opravdu zlý. A také, a, jak se tady bylo zmíněno, a, a, výsledkem je třeba dobývání, a, dobývání Ameriky, a, kdy skutečně a, byli kolonizátoři z Evropy používají přesně tyhle verše o dobývání Kanánu. A proto, aby vyvražďovali Indiány. Protože říkali, my jsme vlastně nový Izrael. My jsme nový Izrael a toho je nový Kanán. A Bůh nám dal tuhle zemi a ty lidé, kteří tam bydlí, potřebují prostě zemřít, protože jsou zví. Tomu to vždycky sklouzne. Je to naše lidská povaha. Když si najdeme ospravedlnění k násilí, je jenom otázka času, než ho použijeme proti někomu, koho považujeme za svého. Takhle to vzniká ve všech genocidách. Když vzniká genocida ve Rwandě v roce 94, Hutové a Tuciové, byli všichni křesťaní. Oni všichni byli katolíci, všichni měli křesťanské pozadí. A začali mluvit o těch druhých, že jsou to šváby, jsou to červy, že potřebujeme zašlapat, nezaslouží si žít. A pak už jenom vzali mačety a zabili milion lidí. Toho vždycky k tomu sklouzne. A je to naše druhá možnost. Třetí možnost je vyřešit ten rozpor, který máme s tím starým a novým zákonem, se starým zákonem a Ježíšem, podle vzoru Markiona. A u toho se musíme na chvíli zastavit, protože tohle je jeden z největších strachů dnešních teologů. Kdykoliv někdo začne mluvit o tom, že Kristus je jako, jako, jako základ že by, nemůžeme vzít úplně přesně tak, jak je napsaná z různých důvodů, tak vždycky někdo vytáhne Markion a řekne, že to je nebezpečné, že staneme z nás prostě Markion a tak dále. Takže je důležité, abychom řekli, do Markion je, protože možná někteří z vás nevíte, kdo Markion byl. Markion byl teolog z druhého století, pocházející z dnešního Turecka, který byl považován nebo je považován za prvního opravdového křesťanského heretika. Jo? A, a, jemu dělalo velké potíže skloubit obraz Boha v židovském písmu, ve starém zákoně, a, a Krista. Což samo není hereze, protože toho je spor, se kterým zápasila a zápasí mnoho teologů i dnes. Ale Markion došel k logickému vyústění. Jestliže Bůh starého zákona je tak jiný než Ježíš, pak to musí být démon. Pak to není Bůh vůbec. Pak to celé je demonické učení. Takže Markion vlastně, uh, nabádá o křesťané, aby úplně zavrhli starý zákon, protože je inspirovaný démonem, který je úplně jiný než je Kristus. Je to vlastně jiný Bůh. A to byl důvod, proč církev Markiona odmítla, protože ve svém výsledku šel proti tomu, jak o Bohu mluví Ježíš, jako o svém otce. Jo, to je důvod, proč Markion je dneska heretik. Ale co bylo Markionovým problémem? Že si písma nevážil? Bylo to přesně naopak. Origenes, to byl jiný církevní otec, ve své kritice Markionovi hereze říká, že jeho problém byl, že písmo nečetl duchovně, ale doslovně. Jo? Takže tady máme církevního otce, který říká Markion, Uh, upadl do hereze, protože to bral moc doslovně. Nečetl to duchovně. A tím myslí Origen kristotelické čtení, kde vidíme Krista jako cíl. A kdy to ne všechno úplně bereme, že to všechno doslovně je. A Origen říká, Markion to bral tak doslovně, uh, jako holý fakt, že nakonec ho to vedlo k odmítnutí Boha. A to je docela silný argument. První církev nečetla, by byl takhle doslovně jako Markion. Četá ho podle toho principu z Emaus, všechno je to o Kristu. První čirka se naučila či z Bibli tak, že odmítla Markiona, ale odmítla i ty, kteří brali vše jako plochý text. A plochým čtením myslím to, když čteme písmo tak, že každá věta v písmu, každý verš písmu je sám o sobě božím slovem se stejnou autoritou, jako jakýkoliv jiný verš. Jako plocha, Písmo. A to prostě není pravda. Pamatuju si, jak mi kdysi nějaký moudrý člověk řekl, a uh, musíš se naučit z Bibli, jako, že všechno Bibli je inspirováno, ale ne všechno je stejně důležité. Ten text není plochý. Jsou tam různé hlasy, které zaznívají. Ten text si někdy vnitřně pročí řečí, někde veřejně si pročí Nemůže všechno být pravda, protože si to vzájemně pročí Ale to je v pořádku. Kdyby církev měla problém s tím, že texty si pročí tak to nějak napraví, změní ten text, předělá. Ale církev nemá tu potřebu, protože všechno směřuje ke Kristu. Ten text je podpůrný, ne primární. A to je to, jak první církev se naučila číst. je tam spousta veršů, je třeba celá kniha Job ve své podstatě, jsou rady Jobových přátel, kteří mu dávají, a vzní to všechno strašně dobře teologicky, ale na konci knihy Job do toho vstupuje Bůh a řekne, že všichni se pletli. Že přesto, že teologicky dávají smysl, tak všichni jsou mimo. A to je úžasný, úžasný příklad, že Nakonec uh, lidé můžou mít teologicky pravdu a úplně se mít božím charakterem. A proto se vždycky musíme vrátit ke Kristu. Když mi někdy lidé uh, citují něco starého zákona, co Bůh řekl, a, uh, a, a znají zároveň evangelium jako znají Krista, já se, zeptám, já se já vždycky požádám, aby zkusili si dosadit, uh, místo Bůh řekl, aby se tam zkusili dosadit Kristus řekl. Jo? Jestli, jestli to dokážou říct úplně ze stejným přesvědčením. Protože Kristus je dokonalý obraz Boha. On je jedno s Otcem. Takže jestliže oni říkají, Bůh řekl, máme všechny pozabít. Dostat si tam Krista. Kristus řekl, máme všechny pozabít. Oh, to nám nevadí s Kristem Evangelií. Protože jak čteme Evangelií, vidíme tam jiného Krista. Takže je to takový maličký, maličká věc, ale možná bychom si měli uvědomit, že Bible je napsaná způsobem, jak je napsaná, protože, jak říká Pete Enns, Bůh ten příběh nechává vyprávět svoje děti. První církev se naučila, že abychom mohli Bibli brát vážně, nemůžeme ji vždycky brát doslova, ale vždycky kristotelicky. Chápete ten rozdíl? Bibli musíme brát vážně, ale s cílem v Kristu, a to znamená, že ne vždycky doslova. Protože Uh, a k tomu se možná dostaneme. Uh, ti autoři píšou, uh, jsou ovlivněni svojí kulturou. Bible nevzniká ve vzduchoprázd, není to nadiktovaný text, jako kniha Mormon, o které Mormoni říkají, že to, že to, že to ten anděl nadiktoval tomu Smithovi. Uh, Bible je text, ve kterém píšou to lidští autoři. A teď, co je ještě důležitý pro nás chápat, většina textů, kterou máme v písmu, ti lidé nepíšou jako Bibli. Jo? To není jako, že nějaký prorok si říká, co dneska budu dělat, pane? A Bůh mu řekne, hele, dneska budeme pokračovat s psaním písma a budeš psát pátou kapitolu své knihy. Jo, teda bude písmo. Oká, ok, co tam mám napsat? Jo, napiš tam tohle, tohle, tohle. Takhle nikdo nepíše to písmo. Jo, to, nikdo, kdo píše Bibli, nepíše Bibli. Ti lidé píšou konkrétní dopisy konkrétním skupinám lidí. Pavel píše dopis konkrétním církvím, proci píšou Izraeli v různém prostředí a v různé době. Každý z nich píše konkrétním lidem, konkrétní skupině. Ale pak židé ve starém zákoně a křesťané v novém zákoně se podívali zpětně a viděli, že některé ty texty mají v sobě hlubokou inspiraci, která je univerzální a přesahuje tu jednu skupinu. A proto ji zařadili do písma. Ale, ale ti lidé nevěděli, když to psali, že píšou písmo. Takže tam píšou to způsobem, jak jsou zvyky svojí vlastní kulturou. Okay? takže to je Markion, jeho způsob, že prostě zkrátka rozdělíme Bibli a řekneme, starý zákon je smetí, zůstáváme jenom u nového zákona. Což teda není úplně, to bychom byli na jeho herezi tam, kde byl on. Pak už nám zbývají jenom dvě možnosti, o kterých já vím. Čtvrtá možnost je, že hledáme význam těchto příběhů ve světové kříže. Že hledáme, jak teda čteme kristotelicky tyhle, tyhle ty, uh, verše. A výsledkem je, že násilí, násilí bude nepřípustné, ale dokážeme mít milost pro ty, kteří se chovali jinak, protože chápeme, že se chovali jinak v různé době podle zjevení, které měli. A pak je tady poslední možnost, pátá, a to je popírat, že se ty příběhy vůbec staly. To je taky možnost. Můžeme říct, že spousta těch příběhů v Bibli se vlastně nestaly, nebo nestaly se tak, jak je autoři v Bible popisují. A což proto existují docela dobré důvody, u dobývání Kanánu, některé příběhy, které jsou v Jozuem a, a vůbec nevadí s tím, co víme si archeologie o těch městech, o kterých se tam jedná. Takže můžeme říct, některé ty příběhy se nestaly, tak jak jsou popsané. A teď můžeme říct, je to, proč to tak vlastně je? Jo? Mohlo by být pro nás určitým vodítkem, že třeba Ježíš sám, když cituje písma, Ježíš cituje písma z různých míst, některé knihy má oblíbené, některé moc ne, ale nikdy necituje Jozuho a nikdy necituje Soudcu nějakého důvodu. Výsledkem toho ale je, že hledáme písmu toho, čemu chceme věřit a odmítáme to, co, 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 se nám zdá, že, že prostě nevadí. A každém přístup má svoje slabé i silné stránky. Takže ještě jednou těch pět přístupů. První je, Bůh je prostě násilný. Nedá se nic dělat. Bůh je násilný a dělá, co, co potřebuje, aby dosáhl svého. Bůh dosáhne svého, ať už násilím podobným nebo pozvem. Druhý, Bůh používá násilí, ale láme mu to srdce, nechce dělat násilí, ale hod lidí ho k tomu dotlačuje, takže násilný být musí. Třetí možnost je, starý zákon je vůbec inspirovaný nějakým jiným duchem a nebožím duchem, protože to tak je odlišné od Krista, že to nemůžeme přijmout. To je Markion. Čtvrtý postoj je, hledáme význam těch, těch konkrétních pasáží ve světlu kříže. A pátý je, že prostě odmítáme, že se to stalo tak, jak je to popsáno. Myslím, že to je pět asi možností, které máme. <laughs> a jak vidíte, všichni se týkají trochu toho, jaký postoj máme k písmu. Pro mě osobně, se všechno změnilo v okamžiku, kdy jsem si uvědomil, že základem mojí víry není Bible, ale ukřižovaný a zmrtvý stálý Kristus. Že Bibli máme dnes právě díky vzkříšení, jak někdo řekl, něco se stalo, proto se psalo. Jo? A my, my, máme Bibli dneska v ruce a díky Bohu za to, protože se něco stalo. Ježíš stál z mrtvých. A, a zároveň zapomínáme, že první křesťané neměli Bibli, jako máme my. Že, ta Bible byla teprve psaná. A že teprve dávali dohromady, co je definitivní svůj kánon. Křesťaní teprve by ještě měli psát. První generace tomu neměli nic v roce. Měli příběhy a poštou, které jim vyprávěli v církvi. Ale neměli žádnou knihu. A přesto byly vitální církvi, díky níž dneska tady jsme. A tenhle ten přístup pomohl změnit můj přístup k těm problematickým veršům. Takže se musím ptát sám sebe, jak ty konkrétní místa ukazují na ukřižovaného Krista. Co to pro mě znamená? Také si uvědomuji, že že my jsme po reformaci, a reformace změnila způsob, jak vnímáme písmo. Rána Církev si uvědomoval, že existuje více způsobů, jak číst písmo. Oni učili ty svoje křesťany, že je sedm smyslů písma, první Rána Církev učila křesťany, že první sedm smyslů písma, jak chápat a číst písmo. Doslovný, historický, alegorický, morální, symbolický, eschatologický a archetypální. Ona učila různé typy, jak číst písmo. Podobně jako člověk má pět smyslů, tak všechny ty různé smysly jsou různé způsoby a jazyky, jak popsat jednu skutečnost. I těchto sedm smyslů mělo za, za úkol dát širší a hlubší význam písmu. Ale na neštěstí reformace a osvícenstvo natolik, osvícenství natolik zdůraznilo racionální, to je ten historický a doslovný způsob čtení Bible, že jsme ztratili schopnost číst písmo jako mnohovrstevní prostředek na cestě víry. A tak máme pocit, že musíme bránit tu faktografičnost písma, že nám to brání písmo číst. A to je věc, kterou jsem si všiml před několika lety a, a, a zjišťuji, že to fakt platí v různých společenstvích. Čím radikálněji se staví církev k tomu, že Bible je prostě ten základ a musíme to brát tak, jak je to napsané, tím méně lidé v té církvi tu Bibli čtou. Protože to nedokážou číst. Nedokážou nedokáží to skloubit nedokáže skloubit ty rozpory, nedokáže ten duch, který v některých těch pasážích z toho, z toho, prosakuje. A samotný fakt, že je tam spousta různých obrazů, je tam poezie, historie, proza, komentář, deník, nám ukazuje, že se musíme naučit číst písmo trochu bohatším způsobem, tak jak Ježíš učí. Že? Ježíš učí v metaforách, symbolech, skrze příběh, skrze fiktivní příběh. Podobenství jsou Ježíšové fiktivní příběhy. Jo, takže my někdy říkáme, Ježíš mluví o tom člověku ve Starém zákoně, tak se to určitě stalo, ale Ježíš sám používá spoustu fiktivních příběhů, aby zdůraznil nějakou pointu. A někdy dokonce Ježíš vezme příběhy, které jsou v jeho době známé a oblíbené, a dává jim jinou pointu. Ježíš používá všechno, co, co, co prostě může. A někdy, někdy z, toho, z toho máme docela zajímavé, zajímavé výsledky. Jak už jsem říkal, Ježíš nejčastěji cituje Exodus, Deuteronomium, Izajáše, Ozeáše a Žámy. A to hlavně v Evangeliu Matouše, které je zaměřeno na živského čtenáře. Ale spoustu starozákonních míst Ježíš ignoruje. I když chápe a je informován celkovým písmem, tak Ježíš ignoruje celé pasáže ve svém vyučování, které máme v Evangelii, týkající se legitimizace násilí, imperialismu, vyučnosti, čistoty a stravovací návyků. Ježíš také otevřeně nesouhlasí s písmem v nedůležitých věcech nebo ve věcech, které se do písma dostali navzdory tomu, co si Bůh přál. Například rozvod. Ježíš říká, to tam Bůh dovolil Možišovi napsat potvrdost vašeho srdce, to nikdy tam Bůh nechtěl mít. Nebo dokonce i starozákonní proroci už říkají, že tam jsou věci, které tam Bůh nechtěl mít. Proč většina Mojišova zákona je o obětním systému, když proroci pak říkají, Bůh si nikdy nepřál oběti? To dává smysl. Tak přeje si je nebo si je nepřeje? A proč třeba Ježíš, když cituje někdy, někdy starozákonní místa, tak, tak, se zastaví uprostředka věty, jako přestane citovat. Třeba když v Lukáši 4. kapitole cituje Izajáše, ten, ten, takový ten program, že jo, a takový ten, ten, svůj program, tak se zastaví uprostřed věty. Izajáš tam říká, že přišel vyhlásit z hospodinovou milosti a den pomsty našeho Boha, ale Ježíš skončí půlce věty, přišel vyhlásit do léto milosti, tečka. A už nepokračuje dál, ignoruje ten zbytek. Proč reimprentuje Ježíš všechny různé pasáže z zákona, když říká, sychali jste, ale já vám říkám, že... Proč říká, vy jste vynechali co nejdůležitější z zákona, spravedlnost, milosrdenství a věrnost. To jsou všechno jako příklady, které musíme brát z úvahu, když, když říkáme, že Ježíš je, je ten, ten, to finální zjevení. Takže, aby jsme to nějak ukončili, předtím budete mít pauzu na to jídlo a na ty chlebíčky a pak na tu diskuzi. Pár nějakých, nějaký ještě věcí pro zamišlení a pak uvidíme, kam nás to dovede ta diskuze. Žádné násilí, a to je důležitý princip pro nás, žádné násilí by nesmí být nikdy námi použito jako ospravedlnění našeho vlastního násilí. To se dělo v historii, děje se to i dnes na různých místech na světě. Uh, ve své podstatě uh, církev změnila své učení o násilí zhruba 500 let po Kristu, kdy bylo tolik křesťanů v římské říši, že nebyli schopni Římání postavit armádu bez křesťanů. A zároveň křesťané odmítali bojovat. Takže, takže ve své podstatě byl to tlak na to, aby, uh, aby církev přijala, že armáda je možná. A uh, proto vznikaly všechny ty teorie spravedlivé války, protože ve své podstatě potřebovali dostat křesťany do zbraně. Uh, což je dneska převládající postol násilí mezi křesťany. Uh, Bůh je skutečně dobrý a není v něm stínu. Bůh je, uh, Ježíš je dokonalým božím zjevením a my všechno chápeme v jeho světle. To je pro nás takový základní příběh. A i když my nepřemýšlíme často o těch, uh, o těch násilných textech, tak ty texty, když je čteme, tak znečišťují naši představu o Bohu, posouvají nás od Krista a proto je pro nás snadnější mluvit o Kristu jako o epizodě než o tom zlatém milníku. Co tím myslím je, třeba já jsem vyrostl v církvi, kde jsme chodili na dětský program, která, který nás vyučoval sekvenčně Bibli. Co tím myslím je, že nám prostě během toho školního roku nás vyučovali na všechny důležité biblické příběhy. Začali stvořením, vyhnáním že z ráje, jakoby pádem, Babylonem, Potopou, Davidem, Šalamounem, Ježíšem, Apoštoli, Jo, že jsme probírali vlastně jakoby plynule sekvenčně celou Bibli. A já si pamatuju jako dítě, co to ve mně způsobilo. Já jsem znal díky tomuhle vyučování, o čem Bible je. Já jsem dokázal popsat přesně, o čem Bible je. Ale vůbec jsem nevěděl, co je v Bibli nejdůležitější. A vůbec mi nepřišlo, že Ježíšův příběh je nejdůležitější. Protože není zábavný pro dítě. Když vyprávěl náš učitel o Davidovi a Gojášovi, to mě bavilo. To bylo super! Jak sundal toho goliáše. Kázání nahoře je nuda. Co je důležitější? Kázání nahoře. Ježíš, je důležitější než všechny příběhy ostatní, ale já jsem to nebyl schopný rozpoznat. A proto je to pro nás, jakoby, my jsme tlačení do toho, že to snažíme dělat sekvenčně, aby to nevynikalo. Protože když to vynikne, když Kristus je tím zátím milníkem pro to všechno řeší, tak je spousta věcí, které my nemůžeme jinak, než jim říct ne. A to je to, proč jako je to pro nás tak komplikované. Další taková, takový princip pro diskuzi je, Bible není kuchařka. Jo? To tím myslím je. Máte doma kuchařku někdo nějakou? Jo? Kuchařka máte tam různé recepty. Že Kdybyste vytrhali všechny ty recepty jako z té kuchařské stránky a pak to dali po, zase zpátky, tak vám vlastně je jedno, kam ten recept strčíte. Že Jestli, vytrhnete, prostě, jestli vytrhnete ty recepty, jestli pak recept třeba na salá strčíte mezi dezerty, tak jako je to sice jako mrzutý, ale to je tak zhruba jediný, co se s tím stane. Každý ten recept pořád platí sám o sobě a není jako vůbec důležité, kde přesně v se na, na, jako, kde přesně tam je. Když ho najdete, tak tam, tak tam prostě je. Ale Bible není kuchařka. Není to kolekce nezávislých příběhů, kde to na sebe nenavazuje. Bible je jako detektivní kniha, která vrcholí křížem. Jo, jestli čtete třeba nějakého poárota nebo nějaký detektivní příběh, tak na konci, u vyvrcholení toho příběhu, vám najednou začnou dávat smysl věci z začátku, které vám nedávají smysl, když jste je četli na začátku protože to byly věci, které vám připadají zbytečné, nadbytečné, uh, odváděly pozornost. A najednou zpětně říkete, to byl důležitý moment. Uh, jsou i takové filmy, jestli jste třeba viděli kdysi film Šestý smysl uh, s Brusem Willisem. kdy viděl z toho někdo? Já, já, vím, že se na takové filmy nekoukáte, ale je to zajímavý film. A na konci filmu, a že vám to kdybyste se na něho chtěli podívat, na konci filmu je taková pointa, že vás to nutí ten film zjednout znovu a najednou uvidíte, že všechno dávalo úplně jiný smysl, než se si celou dobu mysleli. A to je přesně Bible. Pro, proto jak čteme Bibli, kříž je tím vyvrcholením a všechno ostatní dává smysl až ve světle kříže. Do té doby my nejsme schopni pochopit, proč ty věci tam vůbec jsou napsané. Potřebujeme také pochopit, že Bible je psaná v kultuře toho, čemu se říká Ane, nebo i Ancient Near East, starodávný blízkovýchodní myšlení. Biblia Bible je psaná v té době, v té kultuře, jsou tam implikace, spousta příběhů v Biblii, jsou příběhy, které najdeme i v jiné literatuře nebiblické od jiných národů a jiných náboženství. No, no je potřeba si říct, příběh o potopě není první, který je zaznamenaný v Genesis, jsou starší příběhy o potopě, do kterých si Genesis pravděpodobně půjčuje. Ten rozdíl mezi Genesis a těma ostatníma příběhama o Golgámešově a podobně není o hodně toho příběhu potopy, ty příběhy jsou velice podobné. Ten rozdíl je, ten základní rozdíl mezi Noem a všema ostatníma příběhama o potopě je duha. Duha je střed toho příběhu. Ta duha nakonec je proč se odlišuje ten příběh od všech ostatních příběhů? Na to nemáme dneska čas, ale je to fantastický příběh. Ale proto je důležité, abychom chápali, že lidé, kteří píšou ty texty, píšou je z pozice někoho, kdo věří, jak fungují ty různé, různé jak fungují božstva, jak fungují Bůh. Přímo v Bibli je ale zachycená takzvaně myšlenková progrese. Musíme uvědomit, že jsou věci, které se vyvíjejí i v samotném písmu. Například role ďábla se si toho, že ve Starém zákoně je o ďáblu minimum a i věci, které ďáblu přisuzujeme ve Starém zákoně, tak jsou tam často dosazené zpětně při našem pohledu zpětně, ale v tom textu se o ďáblu nepíšou. Ale v Novém zákoně je o ďáblu strašně moc, do té míry, že třeba ve skutečnosti napsáno, že Ježíš přišel proto, aby kazil skutky ďábla. OK, ale ve Starém zákoně o tom není skoro nic. A co je horší, věci, o kterých Ježíš říká, že jsou skutky ďábla, ve starém zákoně někdy jsou přisuzované Bohu. Co to znamená? To byl jeden z počpárky, on si myslel, že to je démon. To znamená, že lidé nechápou, nemají rozvinutou teologii ďábla, která se rozvinula až v čase mezi starým a novým zákonem. A věci, které za doby Ježíše chápou, že to je ďábel, ve starém zákoně si myslí, že to je Bůh. Protože nemají jinou, jiné poznání, jiné zjevení. A Bůh pracuje s lidma tam, kde jsou. Jeden toho, kdo připodobňuje takovému nebeskému misionáři a dává takový dobrý příklad. Mám ještě pár minut. Pár minut. Dává tam takový dobrý příklad, kdy on říká o misijním páru, který, který působil v Africe, v zemi, kde se praktikuje ženská obřízka, což je vlastně barbarský způsob který, který prostě ničí ženy. Jo? Je to barbarský způsob. A, uh, ale ti lidé věří, že to je správné, že to je potřeba, že to je důležité. A ti misionáři jim nebyli schopni vysvětlit, že to, co se snaží udělat, je, je, je ve skutečnosti zlé. A protože jim chybí vztah, chybí jim autorita, nejsou schopni to, to vysvětlit. A uh, tak se pokusili alespoň druhou. Nejlepší věc, kterou můžou udělat, že když už teda ti lidé chtějí dělat tu obřízku, tak aspoň jim pořídí sterilizované nástroje. A aspoň, aspoň nějaká šance, že ta žena, že ta dívka a, přežije. Vypadá to na první pohled, že ti s tím souhlasí, protože jim dodali nástroje. Ale oni, oni neukážou přesvědčit, aby s tím přestali. Takže jim alespoň pomůžou to udělat čistě. To je, to je určitý příklad takové akodum, akomodace, jak Bůh pracuje s lidmi tam, kde jsou. Jeden církevní otec o tom psal, Řehoš Naziánský, který žil v roce 329 až 390. On říká, že Bůh funguje jako moudrý lékař, který kombinuje džus s nechutnou medicínou. Podle něj Bůh vždycky pracoval s lidmi v jejich poznání. Třeba vyndal z židovského chrámu modu, svatyně svatý byla prázdná, všichni tam měli nějakou modu, která reprezentovala Boha, Bůh vyndal tu modu pryč, ale nechá je dělat zvířecí oběti, přestože si je nikdy podle proroku nepřál. A dokonce nechal Izrael věřit, že mu jsou ty oběti příjemné. A první církev později to alegorizovala a začala tvrdit, že Bohu dáváme sebe jako milou a voňavou oběť. Poté Bůh zničil obětní systém, a nechal obřízku. Postupnými kroky tak z nich postupně vymítil jejich vrozené pohanství. Tak o tom píše Řehoř na a to je princip uh, akomodace. A my vidíme v Biblii, uh, spoustu těch principů, že Bůh pracuje s tam, kde jsou. Pár příkladů. Manželský ideál. Na stvoření je to jednoznačně. Jeden muž, jedna žena na celý život. A za zanedlouho poté tady vidíme poligamy, kde začínají mít více manželek. A Bůh proti ní nemluví, přestože to není jeho plán, není to jeho vůle, ale Bůh proti ní nemluví. Dokonce to vypadá, že tomu pomáhá. Když David zřeší s Batšebou a porok k tomu přijde a vytýká mu to, tak mu říká, co pak si měl málo manželek? Jestli si měl málo, Bůh by ti jich dal mnohem víc. Jakoby, Bůh, jakoby to byla Boží vůle, aby měl David co nejvíc manželek. A v Bůh si nikdy to nebyla jeho vůle. Ale Bůh pracuje tam, kde lidé jsou, proto jim dovolují později konkubíny, proto dovolují pro tvrdost srdce také rozvody. Protože Bůh si uvědomoval, že je lepší dát lidem pravidla pro rozvody, než jim nedát vůbec nic a nechat je to dělat živelně. To je ten princip nebeského misionáře. Lidský král, to je další akomodace. Příběh, kdy Izrael říká, my chceme krále, protože všichni ostatní mají krále a Bůh říká, ne, já jsem chtěl být váš král, on říká, ne, my chceme krále, tak jim dá krále a pak vypadá, že Bůh vždycky si krále přál, že jim žehná povolává je a, a, a dává, jim, dává jim prostě svoji sílu a přitom nikdy krále nechtěl, protože Bůh pracuje s nimi tam, kde jsou. A zvířecí oběti, o tom jsme už mluvili, myslím, že v židu je to jasně taky napsáno, uh, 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 že si prostě nepřál a neoblíbil oběti, tam čteme píše, uh, v židům. Celý zákon ve své podstatě. Všimli jste si zajímavého momentu, že všechny zákony, snad kromě desatera, všech těch 613 minus těch 10 desaterů, byly dané Izraeli až v reakci na jeho nevěrnost tím zatým taletem, když byl Mojžíš na synají. Ode všeho to vypadá, že Bůh nikdy neplánoval, aby Izrael měl rozsáhlé zákony, jak se má chovat. Ale byl to náhradní plán po té, co Bůh viděl, že Izrael není připravený mít s ním vztah bez zákonu. Ty zákony přišly až jako násadek po tom, co Izrael byl nevěrný, ne předtím. A proto také v Galackým říká apoštol Pavel, než přišla víra, byli jsme střežení pod dozorem zákona až do doby, kdyby má být víra zjevená. Zákon nás jako pěstom vychoval ke Kristu, abychom mohli být ospravedlněni vírou. Po příchodu víry už ale nejsme pod pěstounem. Už nepotřebujeme zákon. V Židům Ježíši byla svěřena mnohem vněšenější služba nebo se stala prostředníkem lepší smlouvy založená na lepších zasíbeních. Kdyby té první smlouvě nebylo co vytknout, nebo by ji potřeba nahrazovat jinou. Když tedy Bůh mluví o nové smlouvě, prohlášuje tu první za starou a to, že stárne a chátra nutně zaniká. A takhle by se mohli být příklad za příkladem, jak Bůh pracuje s lidma tam, kde jsou a nemáme na to čas. Uh, Někdy, když lidé mluví a poslouchají tyhle věci, říkají, Hala, to znamená, že Bůh jako nesoudí lidi, jako že všechny ty vrše o božích soudech, že jako neplatí. Ne, Bůh soudí lidi, ale jak si představujeme, že Bůh soudí lidi, že jako fakt zabije? Každý hřích má v sobě zakomponovanou smrt a trest. A každý člověk, který zřeší, tak ho dožene jeho vlastní hřích. A boží soud často jenom to, že Bůh nás nechává na pospas. A to byl příklad třeba zabití povrozeny v Egyptě, kdy Bůh nechá na pospas ničitelé udělat jeho práci. A spousta dalších veršů a příkladů. Takže my se musíme naučit kontextualizovat ty, a ty, a ty příběhy a hledat, co tam, jak nás směřují ke krestu. A zjistíme, že ty příběhy, že se jich sice možná bojíme, nebo o nich nemluvíme, ale že, že ve světle kříže některé nám začnou dávat smysl, a něk u některých pochopíme, že jsou pro nás spíše varováním. Ale uh, každé písmo je zapsáno pro naše poučení a nemusíme se bát ani o jednom z nich mluvit v církvi. A nemusíme se snažit obhájit Boha a snažit se říct, že Bůh měl nějaký důvod, proč byl násilný. Protože já věřím, že Kristus je ten dokonalý obraz Boha, což mě vede k přesvědčení, že Bůh nikdy nepoužívá násilí k tomu, aby dosáhl svého. Že Bůh je láska. Ani zvíc. Děkuji. A dám slovo Arturovi, budete mít pauzu a pak se můžete pustit nějakýma otázkama. Takže, kdo se chce zeptat na něco? Prosím, hlaste se. Já doufám, že je spousta otázek a nebojte se zeptat. Hlásí se někdo? Tak asi to ukončíme. Tam je dotaz, super. Lukáši, když jsi říkal o tom, že ta Bible je hodně dobově podmíněná, kulturně dobově podmíněná, jak potom se s tím, jak potom právě v některých tady našich kruzích, kde hodně silně zdůrazňujeme, jak písmo je Bohem vdechnuté, jak, jak tam každá ta, každá ta písmen, každé to písmenko platí. To je i Ježíšův výrok, že, jo, že, že nepomine z toho zákona ani, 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 písmenko. Proč teda někdy potom chceme trvat trochu na tom, co je i v tom starém zákoně a najednou ty řekneš, některé ty věci musíme až odmítnout. Kde, se teda, kde je ten průnik tohohle, je to vdechnuté, je to inspirované v podstatě až do toho písmenka, a zároveň dobově podmíněné. S tím nějak zápasím. Děkujeme. Děkuji za výbornou otázku. Ježíš řekl, že nepomíne ani čárka, což není úplně, úplně asi možná to to samé, protože já věřím, že v Kristu je celý zákon jakoby dokonale naplněný. Takže tam jako Kristus je vyvrcholení toho, toho celého příběhu. Jo? Takže se v podstatě skutečně nic nepomenulo, Kristus je to, to naplnění. Ale ta otázka, myslím si, že je tady důležité, abychom se naučili rozlišovat mezi inspirací a neomolností Bible, protože to nejsou úplně stejné kategorie. Já věřím, že veškeré písmo je inspirované Bohem, to je to vdechnuté, to, to inspiritus, vdechnutí, to je vlastně jako, říká pa, a Pavel, lidé, kteří se tomu vyznají víc, říkají, že slovo, které pošto Pavel použil pro to slovo vdechnuté, si vymyslel, že ho nikdy nikdo v literatuře předtím nepoužil v řeštině, že vlastně dá dohromady jakoby to slovo, jako vdechnuté Bohem jako něco jako nového zvláštní slovo a evokuje to stejné slovo jako ze stvoření z Genesis, kdy Bůh stvořil člověka a vdechnul do něho život, vdechnul do něho život a člověk se stal živou duší, říká Genesis. Takže vlastně to, co, když bychom to vzali jako analogii, tak Bůh vezme a uplácá člověka, nebo jako si to představujete, podle toho, čemu věříte o Genesis, to je asi zase na trochu jiný téma, ale Bůh vezme prostě jako člověka a vdechne do něho svůj život a tím z té hmoty toho člověka, nebo té bytosti, nebo rozvířete, zvířete, nebo jak byste si to představili, udělá živou duši, která nese boží obraz. A stejně tak já vnímám inspiraci písma. Že Bůh vezme ten text, který ti lidé psali různým skupinám lidí a různým církvím a tak dále. A vdechne do toho svůj, svůj život, svůj dech. Proto písmo je inspira, inspira, inspirováno a inspiruje i dnes svoje čtenáře. Jo? Čtenáři, když tou písmo, jsou nadpřirozeně inspirováni tím písmem. Ale tohle věřím, že každé písmo nebo každá část Bible je inspirovaná, je vdechnutá Bohem. Není to samé jakože je neomilné a protože neomonost je moderní doktrína která vznikla jako reakce a na některé věci, které se dějí ve společnosti, třeba evoluční teorie, a nebo některé jiné věci, které začaly spochybňovat ten příběh, nebo jak je napsaný, Cíkem měla potřebu reagovat, jako v teologii vždycky reagujeme na nějaký problém. Většina teologických jakoby, doktrín nebo poznatků je smyslem reakce na nějakou herezi nebo nějaké tvrzení někoho jiného. Takže cíkem měla potřebu reagovat proti tomu tím, že vytvořila určité učení o by bylo, že tam není žádná chyba. Což ale upřímně je jako dost těžký, nebo dost velký velbloud na spouknutí, protože uh, evidentně v písmu jsou chyby, a, ale to neznamená, že není inspirováno. To, jsou jakoby, to, to je trochu pro mě rozdíl. Třeba Ježíš říká, nejmenší, uh, nejmenší semínko je semínko hořčičné, což třeba fakticky není pravda, že jo? nejmenší semínko na světě. A, ale to je v pořádku, že Ježíš tím říká pointu, kterou všichni chápou. A my, myslím, že, že trvání na neomulnosti Bible nás vede k tomu, že nejsme schopni o těch věcech mluvit otevřeně. Takže myslím, že tohle bych třeba rozdíl. Já věřím, že veškeré písmo je inspirováno a že má svůj důvod, proč tam je a, a, a že se z toho máme poučit, že to je něco, co nás formuje, že to a, a, formuje naši cestu víry. Ale nevěřím, že všechno, co v Biblii je, je přesně jako neomlné ve smyslu moderní faktografie. Starověký člověk nepíše faktograficky, jako my dneska píšeme literaturu faktu, co snažíme o co největší přesnost. Proč máme čtyři evangelia, která se vzájemně liší v detailech různých příběhů? Není proto, a proč církev to nikdy neharmonizoval do jednoho evangelia, které by bylo sladěné, je ten, že žádný evangelista nepíše historii Ježíše Krista, ale píše teologické prohlášení o Kristu. To je velký rozdíl, že v tom teologickém prohlášení zdůrazňuje ty konkrétní prvky toho příběhu, které jsou důležité pro ten celkový příběh. Protože někdy říká, že Evangelia jsou třeba pašíní příběhy s dlouhým, dlouhou předmluvou, protože jakoby to nejdůležitější je ten kříž, mnohem víc než všechny ostatní věci. A Uh, myslím si, že když pochopíme, že my dneska klademe na starověkou literaturu, jako je Bible, nároky moderní faktografie, tak tam se dostáváme do potíží, že ty starozákonní i novozákonní autoři nepíší faktograficky, ale píšou duchovně. A, uh, a uh, proto já třeba nevidím až tak velký problém v tom říct, že některé prvky nereprezentují Boha. Jo? Uh, když by dá třeba příklad. Uh, Třeba jak jsme tady mluvili o tom dobývání Kanánu. Je zajímavé, že jediný člověk, který tvrdil, že Bůh řekl, že mají vyhladit ty národy, byl Mojžíš. Nikdo jiný. Nikdo jiný to zjevení nemá, jenom Mojžíš ho má. Takže otázka je, slyší to Mojžíš správně, Opravdu Bůh řekl vyhub úplně všechny, protože toho se očekává od těch bohů v té kultuře, a ne, že bohové prostě válčí za ten národ tím, že úplně vyhladí ten druhý národ. Ale skutečně to řekl Bůh, protože třeba Jozue, když pak vykonává, vykonává dobývání zasíbené země, tak Jozue třeba to zjevení nemá. On říká, my to děláme podle toho, co Bůh řekl Možíšovi. Takže Možíš je jediná autorita, která říká, Bůh si přeje, aby všichni zemřeli. Nikdo jiný. Možný, že je ten jediný zdroj. Takže to nás pak přivádí k otázce, na kolik lidé slyší a navíc, navíc, lidé, Bůh pracuje s lidma tam, kde jsou. Což znamená, že lidé slyší to, co je v rámci jejich chápání srozumitelné. Takže vidí obrazy a popisují věci z pohledu zkušenosti, kterou mají. A Uh, proto třeba já osobně třeba nemám jakoby vnitřní problém přijmout fakt, že ne všechno Biblie je, je a zároveň, že Biblie je plně inspirovaná a že je to věc, kterou mám číst jako celek a že mi to pomáhá na mojí cestě víry. Nevím, jestli to dostáču jako odpověď, ale pro mě osobně uh, ten rozpor uh, jako tam nemám. Uh, ale chápu, že někdo to tak má, protože vyroste v prostředí třeba, kdy uh, inspirace a neomonost je tak potknuté dohromady, že si neumím představit, že by mohla být Bible inspirovaná a přitom faktograficky obsahovat nějakou chybu. Jo? Ale myslím si, že to je spíš problém naší doby, než problém těch pisatelů Bible. Děkujeme. Další dotaz. A ty jsi tady mluvil o tom, že Bible, na Biblii se nemůžeme dívat, jakoby by byla plocha. Jakoby všechny verše v Biblii byly stejně důležité. A potom ta otázka moje teda je, jakým způsobem, a možná to samozřejmě, když jsme ve sboru, tak budou různé názory na, na různé biblické pasáže a ne všichni se shodneme a je to tak v pořádku. Ale potom třeba na úrovni kazatelských týmů, nebo na jakých vedoucích školek a prostě takové služby, které slouží slovem a jsou jako důležité, jakým způsobem by řekl prakticky, že máme vlastně najít tu shodu? Asi nepůjdeme společně všichni číst Biblii a říkat tady, tady prostě se na tenhle příběh díváme tak, tady na tenhle tak. A jak, jak najít vlastně to, co je důležité a ty principy v tomhle? Děkuji moc krát. Díky za skvělou otázku. Samozřejmě Kristus je ten základní, základní měřitko, podle kterého porovnáváme, co je v Biblii důležité a co ne. Takže když třeba žámista říká, bože, prosím tě, vem děti mých nepřátel a rozbij její hlavu o skálu, je určitě méně důležité, než Ježíš říká, že těm, kdo tě proklínají a nastav druhou tvář těm, co tě do ní bíjí. Jo, takže Ježíšův výrok o, o, o nenásilí je určitě důležitější než výrok žámisty, který si přeje zabít děti svých nepřátel. Uh. Ale řekněme, že jsou oblasti, které nejsou takhle vyhrocené. Jo? A když skutečně, my jsme třeba o téhle oblasti mluvili jedno na našem týmu vedoucích jo? před mnoha lety. A byl takové jako docela dobrý, dobrá diskuze, protože nás to uvedlo přesně do toho momentu, že jako kazatelské týmy nemáme na všechny věci stejný názor. měli jsme setkání vedoucích a jeden z našich vedoucích říkal, ale proč my vůbec nekážeme nikdy o stvoření? A o to už jsme o stvoření pak mluvili, mluvil, ale tehdy fakt to tak bylo, že jsme o stvoření nikdy nemluvili. A já jsem říkal, no to bude asi tím, že my se ani jako vedoucí nezhodneme na teorii stvoření, na to, že aby jsme se zhodli jako všichni lidi. A ten vedoucí říkal, no to, to, my se určitě zhodneme všichni jako vedoucí, ne, jako jak je to ze stvořením. A říkám, opravdu, tak jako dobře, tak jsem vzal tabuli a začal jsem kreslit různé způsoby chápání jako toho příběhu z Genesis, protože už jenom v Genesis máme dva příběhy o stvoření, první a druhý kapitoly, které nejsou stejný které si vzájemně trochu protiřečí. Takže, takže začal jsem kreslit na tabuli teorie mladé země, teorie staré země, teorie mezery, teorie literárního rámce a tak dále. A pak jsem to vysvětlil a začal jsem s nima probírat. Dobře, tak mi řekněte, kdo z vás věří které teorii. A všechny teorie, které jsem napsal na tabuli, měly mezi námi zastánce. Ten říká, vidíte, ale zároveň nás to přivedlo do momentu, že jsme si řekli, no dobře, ale jestli se nedokážeme zhodnout na tom, jak přesně fungovalo stvoření, co o stvoření budeme opravdu kázat, co o něm budeme říkat. Takže jsme řekli, dobře, pojďme najít to, co je pro nás v tom příběhu nejdůležitější. A to nejdůležitější v tom příběhu stvoření jsou tyhle momenty. Bůh je stvořitel. Bůh je stvořitel, Bůh vždycky byl stvořitel. To znamená, člověk nevznikl nějakou pustou náhodou, není to nehoda, není to omyl. Bůh jsme stvoření. A jsme stvoření k božímu obrazu. To v člověku nese už určitou hodnotu. Každý člověk má hodnotu, protože je to boží obraz. A za třetí, Bůh stvořil svět jako dobrý, ne jako zlý. To jsou tři momenty, které jsou příběhu stvoření pro nás důležité. A to je to, o co se o stvoření mluvíme. Jsme stvoření z lásky, jsme stvoření k božímu obrazu a, a svět byl dobrý, který se pokazil. Ale mechanika stvoření, jak dlouho to trvalo, použil si Bůh evoluci, byly ještě nějaké věci mezi prvním a druhým veršem Genesis, to není pro nás důležité. Takže jsme řekli, když budeme mluvit o stvoření, tohle jsou tři věci, které budeme furt opakovat lidem dokola, to je to nejdůležitější z příběhu o stvoření a ostatní, věřte si, čemu chcete. Je mi to fuk, jestli věříte, že Ziemne byla stvořena přes 6 tisíc lety, za, 20, za, 6, 24, 26, za, za 6 24 hodinových dní. Kyně si tomu věřte. Já tomu nevěřím, kyně si tomu věřte. Ale není to, co budeme kázat. Kázat budeme, že jsme stvoření Bohem, k jeho obrazu, a byli jsme stvořeni jako dobrý svět. Jo? A tímhle způsobem u různých jiných temat hledáme tu zhodu, co je opravdu důležité a co není. Díky. Další dotaz. Já bych dal dát příležitost všem, ale dobře. Zkusím jednu konkrétnost. V současné době taky probíhá v Izraeli jeden těžký konflikt Izraele s Hamásem. My vnitřně nějak máme za to, že Izrael je v božích očích taky něco, co, co teďka se chystá k naplnění. A někteří vnímají, že zápas proti Hamásu má určité biblické prvky propojené s tím, jak Izrael vnímal boj proti Amálechovi. Amálech, který se dopustil kdysi na Izraeli, když putovali pouští, toho, že tam vyhubil jejich slabé, jejich zadní voj, je potom proklatý takovým způsobem, že když Saul nesplní úplně to, co by měl splnit a nevyhladí všechno, tak za to ztratí boží požehnání. Jak bys vykládal tenhle vztah k Amalechovi, kde je toho násilí hodně v tom kristotelickém přístupu? Já jsem křesťan a uh tudíž se tak úplně nemůžu vyjadřovat tomu, jak Izrael dělá svoji politiku a svoje prostě konkrétní kroky. Myslím si, že to nám úplně nepřísluší a nemám na Izrael nároky, jako mám na křesťany. Jako křesťan bych řekl, že nikdy nemůžu použít žádné biblické verše k tomu, abych ospravedlňoval násilí v dnešní době. Takže bych nepoužil nikdy jako nějaký verš o Amalekicici nebo komukoliv jiným, abych jako vedl válku proti někomu v dnešní době. Ale zároveň uh, Izrael nejsou křesťané většinově, takže uh, je, jestli oni to používou tenhle verš, je to jako jejich jejich právo. A já jim nemám jako k tomu moc co říct, ale osobně, osobně bych to nikdy neudělal jako křesťan. Uh, z našeho pohledu jako křesťanství, my bychom vždycky měli být ti, kteří usilují, aby, aby žili se všemi v pokoji. A, Náš postoj k Izraeli celkově je velice jako komplikovaný, protože církev má svoji historii, odmítání židů, teologii náhrady, ale také i sionismus křesťanský, který třeba já osobně považuji za extrém na druhé straně. Myslím si, že, že pro mě asi směrodatný bude apoštol Pavel a jeho, že v Kristu není žid ani řek, tím nepřestali židé a řekové existovat, ale není to důležité v Kristu. Ale zároveň nemám nárok na, na, na lidi, kteří nejsou křesťané, nebo národy, které nejsou křesťanské, aby se chovali podle, podle kristových pravidel. Ale jako křesťané bychom nikdy neměli přitakat válce, jenom protože bojuje někdo, komu fandíme. Děkuji. Já bych měl taky jeden otáz s dovolením. Vlastně ty jsi mluvil o tom, že ve Starém zákoně samozřejmě můžeme diskutovat o nějaké alegorizaci těch příběhů, o historicitě toho, co se tam tehdy stalo a je to určitě odpověď, kterou, která stojí za zvážení. Ale mě by zajímalo, co nový zákon, protože i tam najdeme příběhy, které na první pohled si jeví velmi násilně. Vybavím si například příběh ze skutku, příběh Ananiáše a Safiry, kdy můžeme říct, že to byla raná církev, plná ducha, plná boží milosti, Vlastně měli, měli zkušenost s Kristem a stalo se tam něco tak šíleného, kdy to byl příběh, který mě v mládí děsil. A říkám si, jak, jak k tomu máme přistupovat. Děkuji. Uh, určitě, ve star v novém zákoně je pár veršů, které, uh, které jsou určitě, uh, bychom mohli dát do ty kategorie, ale myslím, že nejsou úplně stejné. Ananiáš a Safira tam není napsáno, že Bůh je zabil. My to tak interpretujeme, když to někdy o tom mluvíme. Bůh je zabil, ale to tam nikde není. Že? Tam je napsáno, že, že když, když, Petr mluví s Ananiášem, tak vlastně říká, vy jste se smluvili proti Bohu a on padne mrtvý k zemi. A pak padne mrtvá k zemi jeho žena. Ale není tam napsáno, kdo způsobuje jejich smrt. Bylo po to to poznání toho, že, že jsou prozrazení. Uh, a nebo má skutečně hří v sobě zakomponovaný trest, a zkrátka, když Bůh odejme svoji ochranu ruku, Bůh, který je zdrojem života a který nás udržuje ve své podstatě naživu, odejme svoji ochranu ruku, tak to znamená, že nás dožene hřích třeba okamžitě. Uh, myslím si, že, že Bůh používá pro pro svoje soudy něco, čemu se říká někdy nebeské aikido. Aikido je, je způsob sebeobrany, kdy využíváme útok toho druhého, aby se obrátil proti němu, ale my sami vlastně žádný útok nevyvíjíme. A myslím si, že někdy, někdy Bůh použije ten, ten trest nebo ta smrt toho hříchu, která je přímo vetkána v tom, že zkrátka ten člověk zažije následek svého chování. Že to je příběh Ananiáše Safiry. Já tam nevidím příběh jako totožní, jako že uh, prostě Bůh někoho zabije, nebo že Bůh někoho nabádá, aby někoho někdo zabil. Uh, pak máme v Novém zákoně pak další veršů. Uh, někde lidé poukazují na to, že Ježíš uh, uh, vyžene ty penězozemce z chrámu. Ale tam nikoho nezabije, tam nikdo neumřel. Jo? Jako jeden to k tomu říkal, kolik bylo mrtvých po tom Ježíšově útoku. Jo? Tam nikdo nezůstá mrtvý. Ježíš, Ježíš, vlastně způsobil povstání, že převrácel ty stoly, ale nenapadá lidi, nezabíjí lidi, jo? není násilní vůči něm. To, což je trochu jiná kategorie, než bychom mluvili o násilí vůči lidem. zjevení je celá kategorie sama o sobě a ve zjevení jsou násilné obrazy, ale tam zjevení je taková, jako řekněme, nejvíc komplikovaná kniha Nového zákona v tom, že je to, že je to apokalyptická literatura, která silně je alegorická a záleží hodně na tom, jak chápeme zjevení, jestli je to předpověď budoucnosti, nebo jestli je to to, co se stalo, ale je to jakoby z jiného úhlu pohledu a je to tak jako složitější, na to máme úplně čas rozebírat ty příběhy ze zjevení, ale Uh, osobně bych se zjevně byl velice opatrný jako s argumentem ohledně násilí. A pak je naopak milion veršů v Novém zákoně, které říkají, uh, že máme odplácet, uh, uh, když někdo se vůči nám chová zle dobrem. Takže uh, já opravdu nevidím úplně moc, moc příkladů násilí, když teda pominu to zjevení, které samo samo sobě komplikované v Novém zákoně, které by bylo jako, že Bůh přímo něko, něco... Jo, je tam někdy jako, že Bůh třeba raní někoho slepotou, že jo, třeba, ale to zase, uh, síle je vykoupení. Uh, ten člověk prohlédne nakonec. Jo? Je tam uh, příběh, kdy Pavol nabádá církví, ať vydá někoho ďáblu. což ale vlastně v jádru je to samé, uh, o čem se bavíme, že on říká, uh, vylučte ho vlastně ze svého středu, aby boží ochranná ruka, která udržuje prostě a chrání ho, byla odňata. Ten člověk zakusí dopad svého hříchu, a, a, ale to všechno je proto, aby nakonec byl zachráněn, aby, aby byla duše zachráněna, i když jeho tělo bude zničené. Takže uh, to není jakoby přímý, přímý, útok proti někomu nebo násil, je to spíš odnětí ochrany vůči někomu. Děkuji. Já bych se chtěl zeptat, když jsou vlastně ty násilné obrazy Boha, jako mi přijde, že hodně se vlastně i ta Kristová oběť jako vykresluje násilně, že vlastně Boha nesmířitelně uhrazil lidský hřích a, a odvrátil se vlastně od Krista. Kristus vlastně je zavržený Bohem a Bůh všechen trest a hněv a smrt všechno prostě nechává na Kristu. A moc mi to prostě taky ne nekoresponduje s tím třeba, jak v Zachariáši, Uh, prorok, a on je taky citovaný hodně v Novém zákoně, uh, Zachariáš vlastně vykresluje hospodina přímo Jahvého, že bude prodán za 30 stříbrných, že uh, bude proboden, že uh, Izrael uvidí, koho probodli. A mi to spíš připadá, jako že, jak teďka vyšla ta kniha Ukřižovaný Bůh, uh, že, že, sám Bůh jakoby uh, umírá na tom kříži. Jo? Že to, je jakoby, to není jaká nadřazená osoba, otce, která uh, opouští syna, ale jako je to, je to dílo, vlastně v tom synu umírá vlastně Bůh na tom kříži a pro mě to je třeba jako důležité, jo, že jak se na to díváš, třeba mně přijde i takový ten evangelizační film Most, jak tam umírá ten kluk, jak tam jede ten vlak. Mně to třeba přijde jako mimo, jo, jako takhle vysvětlovat oběť na kříži. Takže mě by mě třeba zajímalo, jak, jak se na to díváš v kontextu toho násilí, jako jestli, jestli se to dá i nějak jinak vysvětlit, nebo... Děkuji moc. Um, určitě, určitě, jako teorie, uh, teorie uh, to, čemu se říká prostředná pinal uh, substitution uh, atonement teorie, to je vlastně teorie, která říká, jak říká, že Bůh byl tak nazobený, že Kristus vlastně potřeboval zemřít, aby uspokojil boží hněv. Tahle ta teologie je ale poměrně, uh, není moderní úplně, vznikla, asi zhruba tisíc let zpátky, a, a díky Anselmovi, ale prvních tisíc let církev dominantně nevěřila v tuhle teorii, věřila spíš teorii, která se jmenuje Kristus Viktor, že ve, ve skutečnosti byl to Satanův hněv a že Ježíš de facto obrátil ten ty satanovy plány proti němu a na kříži je Ježíš jako vítěz, ne jako oběť. To znamená, samozřejmě věříme, že Ježíš nesl náš hřích, stál se hříchem, stál se prokletím, ale Tomu já věřím, ale nevěřím, že Bůh zabojí Ježíše a už vůbec nekvůli tomu, aby uspokojil svůj hněv. Myslím si, že to je jako teorie, která vzniká zase v konkrétní době a třeba historici teorie říkají, že není překvapení, že poté, co tahle teorie začala být propagována zhruba po tom roku tisíc, tak nastalo období zhruba 500 let, kdy byla církev ta nejnásilnější v historii, kdy jako násilí bylo ospravedlňováno úplně jako bezdostyčně vůči komu, protože, protože Teologie má svůj praktický dopad v tom, jak žijeme a jak přistupujeme k druhému. Takže samozřejmě existuje celá řada, možná deset různých teorií smíření a každé z nich stojí za studium samo o sobě. Já osobně se nejvíce kláním k té teorii Kristus Viktor, ve které věřím, že Ježíš na kříži vlastně obrací ďábovy plány proti němu. Je to jako. Já dokonce, doufám, že to bude moc radikální, ale dokonce nevěřím, že hlavní důvod, proč Ježíš umírá na kříži, jsou naše hříchy. To, doufám, že to není moc radikální. Protože mě tohle vždycky fascinovalo, jo, přátelé. Mě vždycky fascinovala ta představa, že Ježíš musí zemřít kvůli jako tomu, že jsem někomu řekl něco oškivého nebo něco ukradl někde. Jo, to, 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 mě vždycky až uráželo. Proč Ježíš mi nemůže jen odpustit, když přitom evangelik jen tak odpouští? Jo, říká, už nehře, že ani já tě neodsuzuju a najednou musí zemřít, jako to nedává prostě smysl. A, a, pak jednou, jednou jsem studoval židovské svátky a úplně mě jako do, očí, do očí prostě udeřila, udeřila, taková zvláštní věc. Židé mají několik velkých svátků během roku, a svátek, který je jako primárně o odpuštění hříchu, je Jom Kippur, jo? svátek smíření. To je ten svátek, když se, kdy, kdy, kdy Židé obětují za svoje hříchy. A, na, a najednou mi napadla myšlenka, proč Ježíš nezemřel na Jom Kippur. Jako, když je to o hříchu primárně. Proč nezemřel na Jom Kippur? Proč nezemřel tam, kde se kde Židé... To by přece byl úplně jasný symbol, že umírá za naše hříchy. To je ta oběť. Proč umírá na Velikonoce? které ale nikdy nebyly o hříchu, ale byly o vysvobození z otroctví Egypta. To je smysl velikonoc. Na velikonoc se neslaví odpouštění hříchu. Na velikonoc se slaví vysvobození z moci nepřítele. A najednou jsem si uvědomil, jako Ježíše, Ježíš, jež primární důvod, proč nás Ježíš osvobozuje, jež nás vyfouzuje z moci temnoty, která nás drží v šachu skrze hřích a smrt. Takže Ježíš odpouští naše hříchy, umírá za naše hříchy, ale ne za ty malé hřichy, které děláme, ale aby porazil tu mocnost, která nás drží v zajetí hříchu a smrti a najednou nás osvobozuje a dává nám svobodu, dává nám nový život. A to je pro mě význam, proč to bylo na Velikonoce a ne na Jomky, pro na den smíření. A, takže, uh, protože toho je otázka, kterou se mě často ptají ateisté. Proč Bůh musel uh, poslat Ježíše na kříž, uh, když mu stačilo jenom říct odpouštím? A to je důležitá otázka. A, ale když najednou řeknu, Ježíš zemřel, protože tě vysvobodil svůj smrti, obrátil to, je to taková ta magie z knihy Narnie, jo, kdy použil tu, ten čin té bílé čarodějnice proti ní. Tak to je přesně Kristus Viktor. A proto já třeba věřím tuhle teorii mnohem víc, než tu teorii, jako že Bůh byl naštvaný a proto zabojí Ježíš. Ale tohle je velká otázka na celý jsem náš sám o sobě. Vykupitelské teorie, tomu se budeme věnovat příště, až tady Lukáš přijede. <laughs> prosím tě, ty ses několikrát lehce dotknul téma pacifismu. A to je téma, které mě zajímá, protože já jsem vyrostl v prostředí světku Jehových, kde to bylo jednoznačné. Nejenom, že nemůžeme být vojáci a policisté, ale ani se učit, to znamená, ani, ani vzduchovku jsme neměli doma. Ale že jo, teď jsem v prostředí, kde mnozí to jako obhajují, že být voják nebo policista je normální. A oba dva tábory mají svoje argumenty. Svědkové světkové Jan 1335, podle toho vás všichni poznají, že máte lásku mezi sebou a tím pádem přece nemůžu toho, koho miluju, vůbec se učit zabíjet na to, že abych ho opravdu zabil. Uh, nebo ne, neumíme si představit, že jsme jako křesťané šli, to je jedno, třeba teď proti Rusku, a tam budeme naše bratry, se kterými jsme byli na konferencích nedávno, tam se budeme navzájem střílet, že? Uh, a druhý tábor říká: No ale no přece, uh, když se vojáci ptali na křítele, uh, co máme dělat, tak jim řekl: Spokojte se se svým žoldem, neřekl jim: Odejděte z armády, jo? Nebo prostě jsou další takové ty argumenty. Takže kdyby se mohli jednoznačně vyjádřit, jo, tady k tomu k té otázce pacifismu. Nejprve bych jenom řekl jednoduchou jednoducho věc, pacifismu se nerovná pasivita, to aby bylo jasný, že a, když člověk je pacifiz, pacifista, neznamená, že je pasivní a nechává z kolem sebe plnout, ale nepoužívá útok proti někomu jinému, násilí proti druhému, aby zastavil a, něčí násilí. A, takže ochrana není to tež, a, jako že chrání, a, jako útok proti někomu, protiútok. Myslím si, že Uh, Oháně se Janem Křtitelem je poměrně jako vtipné v kontextu toho, že mluvíme, že Ježíš je ten zlatý milník, protože Jan Křtitel není křesťan. Jan Křtitel je podle Ježíše poslední starozákonní prorok. Říká, to je ten, to je ten největší prorok, jaký kdy žil, a všichni ostatní proci jsou pod Janem Křtitelem ve své podstatě. Takže Jan Křtitel je strašně důležitá postava v evangelii, ale není to, není to náš zlatý Monik. je to poslední starozákonní prorok, Ježíš je náš zlatý Monik. a to, co dělá Ježíš, je pro nás neskutečně nadřazené tomu, co říká Jan Křtitel. Takže tohle není argument pro křesťana, co říká Jan Křtitel. A co se, týká, co se týká pacifismu jako takového, první cykl v tom měla jednoznačný názor. První křesťané prvních několik století, když uvěřil nějaký voják, tak mu řekli, že nesmí nikdy použít meč. Tím ho de facto zbavili možnosti sloužit v armádě jinak, než v nějakých pomocných, pomocných v zdrojích nebo v praporech, jako, nebo, jak to tehdy měli, ale sám ne, mu nebylo umožněno bojovat aktivně proti někomu jinému. Takhle to měla první církev první prvních 300 let. Změnilo se to za Konstantína a po Konstantina, círke po Konstantinovi začala, začala mít vliv a potřebovala, potřebovala, prostě mít vojáky, protože a protože se většinově ten národ stával více a více křesťanským, takže Tehdy začaly vnikat teologie, které měly obhájit násilí a vznikly to až v té době. To znamená, kdybychom tady postavili křesťany z prvních 300 let a pak křesťany pozdějších let, tak ti první by nám řekli, jako Kristus jednoznačně je proti násilí. Křesťan nemůže, prostě, nemůže používat násilí pro sazování dobra. Ti druzí by řekli, ne, my máme za to, že to může, ale když se podíváme na ovoce těchto dvou skupin, ta první byly zabíjení, ale zůstala po nich vitální církev, díky které my dneska máme víru. A ta druhá má za sebou temnou minulost křesťanského násilí, dobývání různých zemí a násilí k obrácení násilným způsobem jiných jako národů. Kdybych si měl vybrat, tak rozhodně chci být na straně té první církve, ne té církve po Konstantinovi. Takže za mě neumím si představit, jak eticky dokážu skloubit násilí s křesťanstvím. A chápu, že to je prostě otázka, která je větší a širší a, a spousta lidí má na to svůj názor, ale uh, myslím si, že pro mě jednoznačně uh, já jsem proti tomu, aby křesťané byli zapojení uh, v ozbrojených složkách. To je můj názor, ale samozřejmě každý má svoje svědomí před Bohem. Ale určitě nebudu učit, že pořádku zabíje někoho jenom proto, že se to zrovna hodí nebo protože ten druhý na tom zrovna hůř než my. Tak přátelé, čas pro poslední otázku. Jedna poslední otázka na závěr a pak už chceme skončit. Je nějaká otázka? Každý se bojí zeptat, je to velká zodpovědnost, že? Být poslední. Pokud ne, tak možná bych ještě trochu udělal reklamu Lukášovi. Pokud neposloucháte jeho podcast, tak vlastně jejich sbor, jejich církev element má podcast na Spotify, kde můžete slyšet jeho přednášky, je to moc zajímavé. Napsal knihu, která se jmenuje Křesťanství v pěti slovech. Moc fajn kniha pro hledající lidi, pokud chcete někoho obdarovat, je možnost tu knihu využít. Znova připomínám, že vzadu je krabice, kde můžete podpořit Lukáše a Ditu jejich službu. Lukáš nám na obědě prozradil, že nemá čas tvořit, že nemá čas psát knihy, že některé má rozepsané, ale že proto, aby mohl dokončit nějakou knihu, že potřebuje vypadnout z toho prostředí, ve kterém je. A že minulou knihu napsal, když trávil měsíc nebo jak dlouho na Madejře. Takže pokud chceme, aby Lukáš napsal další knihu, potřebuje k tomu mít vhodné prostředí. Takže i v tomhle ho můžeme požehnat. Takže já vám, přátelé, děkuji za pozornost. Můžeme ještě poděkovat Lukášovi za to, že bravurně zvládnul tohle téma. A cestou, cestou domů ještě klidně můžete vzít poslední jídlo, které tam, které tam zůstalo. A děkuji za váš čas.